take care of those guards. Keep your ass down. You don't want them getting a drop on us. I know what the fuck I'm doing. Vítám vás u dokumentu o herní trilogii Mafia Definitivní edice. Pro ty z vás, co už tenhle kanál znají, bude tohle video takovým lehkým rebootem. Pokud jste na popkulturní odkazy narazili poprvé, a počítám, že taková z vás bude většina, napište mi dolů do komentáře, kde jste na můj kanál narazili a doufám, že se vám tady bude líbit. Zároveň pokud budete chtít kanál a moji tvorbu podpořit, dole v popisku je odkaz na Hero Hero, kde můžete najít celé video bez reklam a jako bonus behind the scenes. Takové trochu nahlédnutí za oponu. Řekneme si například nějaké věci, které se do videa nedostaly. Tady tenhle typ bonusu budu vydávat ke každému videu. Zároveň plánuju i nějaké články o tématech, které se mi nehodí do videí a pod které se budete moct zapojovat do diskuze. Věřím, že spolu zvládneme vytvořit zajímavou komunitu popkulturních fanoušků a děkuju každému z vás, kdo se rozhodl mě podpořit. Popkulturní odkazy jsem založil na jaře 2018 a v průběhu následujících 5 let vyšlo 47 videí. Primárně herní recenze, sem tam jsem zabrouzdal do formy eseje a nějaké větší analýzy daného titulu. A tam jsem se právě nejvíc našel. Takže tohle video bude taková moje vlaštovka v tom, co tady na kanále můžete očekávat. Hlavně dlouhé herní deep dives, video eseje a komentáře. Do budoucna bych rád svoji tvorbu rozšířil i na filmy a seriály, nicméně v dohledné době se zaměřím jen a pouze na gaming content. Myšlenka dokumentu o Mafii vznikla tak, že jsem se chtěl podívat na video, které by zpracovalo celou trilogii přehledně na jednom místě. Protože jsem u nás na YouTube takové video nenašel, rozhodl jsem se ho vytvořit sám. Zároveň na mě tahle myšlenka došla loni v období dlouhé natáčecí pauzy, během které jsem se snažil vymyslet nový směr kanálu. V tomhle videu se podíváme na definitivní verzi Mafia trilogie, která vyšla v roce 2020. U jedničky se jedná o kompletní remake celé hry. Dvojka dostala vylepšené charakterové modely a textury prostředí. No a trojka, tam jsou k dispozici všechny DLC, nějaké bonusové zbraně, oblečení a dle mých dostupných informací i lepší rozlišení. Na jedničku a dvojku se podíváme chronologicky kapitolu po kapitole. V podstatě se bude jednat o takový naskriptovaný let's play. Ke každé kapitole si řekneme, co se tam stalo, probereme si obsah kapitoly primárně z hlediska příběhu a postav. Vzhledem k tomu, že mě obě hry baví a můžu je s klidem doporučit, pro účel tohohle dokumentu jsem se nechtěl primárně zaměřovat na jejich kritiku, ale spíš ocenit, co udělali tvůrci dobře a co se mi na hrách líbí. Trojka je ale trochu jiný případ. Tenhle segment bude spíš v klasické struktuře recenze, kterou staří diváci tohoto kanálu moc dobře znají. Nicméně můj primární fokus bude čistě na gameplay a jak se tvůrcům povedlo spojit element herního světa s elementem toho, co v něm s Lincolnem můžete dělat. Víc informací se dozvíte přímo v tomto segmentu. Video pak zakončíme epilogem, kde bych rád analýzu všech tří dílů Mafie propojil a vysvětlil, jaký je teda výstup a co se z videa můžete odnést. Hlavní teze videa je mimo jiné myšlenka nevyužitého potenciálu, který se v každém dílu Mafie projevuje nějak jinak. To je ale sama o sobě vlastně fajn informace, protože to znamená, že žádný díl není vyloženě špatný. To je ale mnohdy ten hlavní problém. Vy ten potenciál vidíte a víte, že ho ty hry mohly naplnit. Ale někde mezi myšlenkou a finálním produktem se tahle vize vytratila. Myslím, že na úvod by to stačilo. Pohodlně se usaďte, nachystejte si něco dobrého a můžeme začít. Vítám vás u definitivní verze první Mafie. Nebudu tady porovnávat definitivku s originálem, budu ji brát jako samostatnou hru. Do budoucna nevylučuju srovnávací video kapitolu po kapitole, ale pro tentokrát se zaměřím jenom na remake. Hned na úvod musím vychválit dokonalý průlet městem Lost Heaven. Povedlo se zachytit atmosféru města, kterou ucítíte i při běžném gameplay, což tvůrci často u cinematiků nedokážou. Vidíte tady i parník, na kterém se bude odehrávat ikonická námořnická mise. Tommy Angelo se v baru setkává s detektivem Normanem, po kterém vyžaduje pomoc v nelibé situaci. Ta je popsáno ještě velice mírně. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny.
Detektiv Norman začal svoje kroky v Empire Bay a poslední 3 roky působí v Lost Heaven. Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? Detektiv Norman pracuje na subjektu Morello a jeho stopy vychladly. Tom je může přihrát a na oplátku potřebuje ochránit manželku a dceru. Na to si měl myslet dřív, Tomáši. Detektiv mu nicméně nabídne, že pokud mu vyslepičí všechno, co ví, bude mít šanci na to přežít. Každá mafia je vyprávěná retrospektivně. U jedničky vidíte Tommyho ve chvíli, ve které se ocitne po poslední kapitole hry. Tommy Angelo začíná vyprávět. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Atmosféra noci proniká obrazovkou až k vám do pokoje. Tommy Angelo pracuje jako taxikář, který brává hlavně noční šichty. Znáte to, peníze jsou potřeba. Když mluvíme o penězích, na jedné takové šichtě poznal Paulieho a Sama. Ti dva zrovna utíkají před nepřáteli a Tommy se jim prostě jenom tak přimotá do cesty. Pod vyhrůžkou zastřelení si nedobrovolně zvolí odvést je svým taxíkem daleko od těch, co jim chtěli provrtat hlavy kulkou. Sam a jeho ofenzivní rétorika pro mě nebyla zrovna motivující. Nicméně nevadí, vyrážíte do víru velkoměsta. V první kapitole si vyzkoušíte řízení vozidla, což kvituji s povděkem, protože jsem známý tím, že moje řidičské schopnosti ve hrách nejsou příliš dobré. Naštěstí vám tvůrci nachystali variaci na Quick Time Event, který vám zajistí jednodušší únik k nepřátelům. Některým hráčům může tahle zjednodušovací mechanika připadat až moc, na druhou stranu jsou tyhle scény dobře natočené a připadáte si jak v akčním filmu. To mi nutně nevadí, každopádně co mi přijde jako docela overkill, je ukazování směru cesty mimo herní mapku. To jsou ty bílé šipky, které se před vámi odhalí před zatočením. Bohatě by stačila mapka vpravo dole a červená linka, která by ukazovala směr cesty. Zpětně si říkám, jestli tenhle vtipný moment s vytahováním obálky nemá být odkaz na to, že sám Tommyho nakonec zradí. Tím jsme srovnaný. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkama jsem nechtěl mít nic společný. Po té noci se Salieriho lidma jsem se vrátil do práce. Jak to šlo? Ale bylo to jiný. Tommy se po noci vyplněné mafiánskou fuškou vrátí k práci drožkáře. Velice brzy se mu rozběhly myšlenky na to, jestli je taxikařina pro něj ta správná cesta. Práce začíná a hned chytla zákaznici, která zaprvé extrémně tlačí na rychlost, kterou potřebuje ke kostelu svatého Michaela dojet, ale zároveň po něm chce, aby jel opatrně. A ještě k tomu si stěžuje na puštěné rádio. Myslím si, že horší první kšeft dneska dostat nemohu. Váš další zákazník je týpek, kterého dabuje Alzák, teda Bohdan Tuma. Moralizuje Tommyho, že lidi jsou líní a práce se najde vždycky. No, Tommyho se ta práce rozhodně našla. Práce se najde vždycky, jiný člověk musí hledat. Malá Itálie, 21. ulice. Do třetice všeho dobrého vám do auta vleze opilecká troska. Nebo možná není troska, ale jenom opilec. Každopádně je ráno a on už je úplně v matu, takže na té trosce možná taky něco bude. Polehčující okolnost je tady to, že na Tommyho nepráskne jeho rychlejší jízdu a nabídne mu kafe, což se Tomášovi stane osudným. Morellovi Corelli udělali nálet na Tommyho taxík. Líbí se mi, že v téhle scéně nehraje žádná hudba a víc tak vyzní dopady jejich útoku. Pan Morello má trochu vztek. Salieriho Corellám se nepomáhá, víš? Oceňuji dynamický pohyb a různé možnosti cesty skrz herní prostředí. Můžete si vybrat, jestli přelezete plot, nebo to vezmete cestou po zemi. Opět tady zmíním, že indikátory směru mimo mapku jsou na mě asi až moc velkým zjednodušením. I když na druhou stranu chápu, že víc vystresovaným hráčům pomůžou. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lou. Díky. To nestojí za řeč. Pojď,
Zajdeme za Donem. Donem Salierim? Já. Tohle ho určitě bude zajímat. Kapitola končí seznámením s Frankem, Donovým účetním. Tommy se setkává s Donem Salierim. Zmíní se mu, že nestojí o milodary, ale chce se pomstit. A tím byl deal potvrzený. Tomáš se dal na dráhu zločinu. Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Spolu s Paulem jde na svou první fušku. Rozmlátit Morelovi auťáky. Předtím, než vyrazíte na akci, můžete si projít bar. Na stole v rohu leží dopis, ve kterém jakýsi Giovanni děkuje Salierimu za účast na svatbě svojí dcery. Salieri se zdá být váženým člověkem, minimálně pro určitou sortu lidí. Carlo, který v budoucnu zradí Salieriho, má strach o svůj post osobního řidiče. Noviny povalující se na barovém pultu hlásají, že Herbert Hoover ujistil v proslovu lid o nadále probíhající prohibici. Z historie pak víme, že končila v roce 1933, 3 roky po událostech v této kapitole. Ale teď už je třeba vyrazit na akci. V prvé řadě vás Paulí seznámí s Vincenzem. Děláme spolu takovou prácičku. No, dobře. Bude vám v průběhu hry poskytovat arzenál. Na současnou akci Tommymu s Paulem vystačí jen klasická baseballka a aby toho nebylo málo, tak i pár molotovových koktejlů. Na scénu přichází koktavý Ralph, ze kterého si Paulie velice rád dělá srandu. Když mu to ale Ralph zkusí vrátit, tak to nevezme s humorem. Tommy se k němu chová s mnohem větší úctou, ale to se tak chová prakticky ke každému. Docela děsivý moment, ve kterém vidíte, že Ralph svoji mentální blokaci jenom předstírá. Je škoda, že není ve hře tenhle element jeho postavy prozkoumaný ve větším detailu. Mimo taxík řídíte vaši první káru a skutečně je to plechovka. Nicméně model aut nejenže vypadá hezky, zároveň se mi i pohodlně ovládá. O to je pak horší, když během jízdy failuju. Paulie se tedy rozplývá o ženských, které pracují na místech, kam dodávají alkohol. K tématu Paulie a jeho samota se v tomhle videu ještě vrátíme. Zmíním to ještě tady. Hra vás drží za ručičku dokonce i v momentech, kdy vám ukazuje, kam máte zaparkovat. Myslím tím, že doslova vám narysuje obdélník, do kterého je potřeba se vejít. První stealth mise, alespoň na půl, je tady. Paulie vás přivede k Morelově parkovišti. Je třeba vylézt na zítku a využít Paulieho schopností odvést pozornost. To znamená učinit váš první silent kill. Pokud by vaše mlácení Morelových auťáků nepřivedlo neočekávanou pozornost, bylo by to až příliš jednoduché. Máte tady první souboj. Jak vidíte, tak mi ze začátku chvíli trvalo, než jsem se rozkoukal. Levým altem se bráníte a podržením tlačítka Q provádíte nabitý útok zblízka. A netřeba skrývat to, že jsem během prvního encounteru zemřel. Pokud nabitý útok zblízka provedete správně, mělo by to vypadat jako quick time event. Házení molotovových koktejlů vám hra vysvětlí polopaticky a tak to i funguje. Namíříte, odhodíte. Uniknout před policií je podobně jednoduché, jako bylo v první kapitole uniknout Morelovým poskokům. Akorát se mi v tomhle bodě nespustil cinematik podobně jako předtím. Ale i tak není problém dostat se z jejich radaru pryč. Paulie se Tommyho poněkud nepříjemně zeptá, jaký byl pocit sebrat Dinovi káru. Znělo to hrozně, no vy víte jak. Z Paulieho ale oproti Samovi cítím upřímný zájem na tom, zasvětit Tomáše do reality jejich práce. Sezení s Donem Salierim. Říká, že se rozhoduje podle toho, co je dobré pro biznis a jeho tým. Nabídne Tomášovi práci. Sam se na to moc netváří a Tomáš říká, že by to pro něj byla čest. Velice rychle si otočil Tome.
Salieri dá Tomimu zároveň několik pravidel. Žádné klení, žádná narkotika a žádné opletačky s policií. Poslední zmínka je tady o loajalitě, což Salieri ocení. Aneb slovo, na kterém je vystavená celá zápletka hry. Tommy je tedy přijatý do rodiny. Tommy Angelo první dny práce pro Salieri ho prozevoval. Počítal, že to tak bude pokračovat i dál, to ale netušil, že ho čeká jenom taková běžná rutina. Spolu s Paulem a Samem má jít vybrat nějaké peníze. V roli řidiče by to tedy opravdu měla být hračka. U Vincenza seberete vaši první oficiální zbraň, což samozřejmě naznačuje, že ji v téhle kapitole použijete. Ono ale ten fakt, že to zdaleka nebude taková běžná rutina, není moc skrývaný, ale i tak mě to pobavilo. Ralph Tommyho naučí, jak se dostávat do aut, aniž by musel rozbít okno, protože Ralphík by ho pak musel celé odpoledne měnit. První zastávka dnešního dne směřuje do pekařství. Na pultu si Tomáš všimne dopisu z banky, kde se píše o prodlení splátek a eventuální exekuci. Musíte zajít dozadu pro peníze, kde stojí nějaká stará babička, která vás moc ráda nevidí. Biznis je biznis, stará dál. Druhá zastávka je u týpka jménem Eugene, který má kšeft s čínským zbožím. Prý se tak doopravdy nejmenuje, ale jeho jméno takhle zní, no tak mu tak prostě říkají. Sám řekne o Paulim, že ho musí občas nechat vypustit páru, aby byl v klidu. Mezi Samem a Paulim je právě Paulí ta víc horká hlava. Já s Paulím tohle děláme už kolik let a ty sem napochoduješ a všechno víš, všechno znáš. Sam neboli vrchol ofenzivního chování zpátky na scéně. Třetí a poslední zastávka vás vede k motelu za městem. Krásně zpracovaná příroda se vývojářům skutečně povedla. Zmínka o tom, že Salieri pouští do Bulova motelu i ostatní lidi, včetně Morella, mi přijde podezřelá. Ale běžná rutina je běžná rutina. Tomáši, ty kouříš kousek od benzinové pumpy? To není zrovna bezpečné chování. Bohužel se některým lidem nechtělo ctít zákony Dona Salieriho. Pauli to koupil a sama musíte jít zachránit. Myslím si, že prostřílet pneumatiky bylo ode mě velice inteligentní. Je třeba proniknout do motelu a pokud možno bez přehnané pozornosti navíc. Já jsem nikdy nebyl zrovna mistr plížení, takže můj způsob se ukázal jako značně neohrabaný. Každopádně účel splnil, tak jaké pak copak. Motel je skromně zařízený a dokonce tu mají i brokovnici. Můžete si na komodě všimnout volebního článku Roberta Gilottiho. Prý důvěryhodný člověk, svědomitý otec a manžel. Peníze vám očividně zaplatí všechno i vaši reputaci. Jakmile se probojujete až k Samovi, čeká vás ještě dopadnutí zločinců. Zloděj křičí, chyťte zloděje. Prostřelení pneumatik nezafungovalo na můj vkus zdaleka tak dobře, jak by mohlo. Je tady první honička, ve které je nutné kromě řízení i střílet. V podstatě s ovládáním problémy nemám. Naopak jsem si všiml, že když do řízení ještě střílím, daří se mi řídit mnohem líp. Nedokážu vám to vysvětlit. Týpky doženete a seberete peníze. Tomáš už nechtěl být nula jako kdysi, takže šel po hlavě do víru mafie. Vždycky po dokončení jednoho příběhového aktu následuje intermezzo. V něm se bude detektiv Norman Tommyho doptávat na okolnosti událostí, o kterých zrovna dovyprávil. Tehdy mi to tak nepřipadlo. To, že jsem parkoval zrovna na té ulici a dával si čouda, zrovna když spoza rohu vyběhli Paulí ze Samem. Tommy vysvětlí Normanovi, že tehdy měl město pod svýma prackama Morello a všichni z něho byli vystrašení. Na ukázku tady vidíte, co se stalo Joeymu Crackersovi. Za malé ťuknutí vozu ho Morello ťukl nazpátek. Tommy toto intermezzo uzavře tím, že prvních pár let dělali spíš druhořadé kšefty, které si ale i tak docela užili. Dvouletý time jump a čeká vás moje oblíbená mise téhle části hry. Samozřejmě to absolutně nemyslím v žádném případě vůbec ironicky. Na rozdíl od názvu této kapitoly. Ale ukázalo se, že Mike
skvělou investici, ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Na něj se spousta lidí vsadilo, protože prý nemůže prohrát. Jenže to by se nesměl objevit i Lichtenberg z Evropy, což je pro Salieriho Esso hrozba. Navíc závodí pro Morella. Je tedy nutné pohrát si s jeho autákem. V noci zajet na trať, kde už bude Salieriho hlídač. V noci tam zajedeš, káru Evropana se vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš. Mechanik si s autem pohraje a je to. Poprvé ve hře vidíte Sáru. Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozy. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. Po instrukcích od Ralfa vyrážíte do víru noci. Baví mě jakákoliv cesta za město do divočiny. No ona to není sice úplně divočina, ale atmosféru to má taky takovou. Alzák vám zadá instrukce. Zkusí dovízt v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhý. Čeká vás totiž mise na čas. Navíc byste tu káru neměli ťuknout, i když to se samozřejmě mně nepovedlo. No a přesně jak jsem říkal. Taky tak a ještě do třetice, abych si to zapamatoval. Nakonec jsem Lucase Bertoneho tak stihl. Po seznámení se dá Lucas do práce. To mi je očividně a pochopitelně netrpělivý. A proto vyrazí s větrem o závod. Čas se naštěstí resetuje a máte opět něco přes 3 minuty, abyste se dostali zpátky na závodiště. Tentokrát je potřeba sledovat kontrolku přetížení motoru, aby se vám nestalo, že kára bouchne příliš brzy. To by ale neměl být problém. Ve skutečnosti je to i výhodné, protože tak máte menší šanci, že budete po cestě narážet. Po úspěšné noční misi už se Tommy nevrátí domů ani k Salierimu, ale máte tady prostřih na další den a na závodiště. Líbí se mi neformální pokec mezi Tommym, Paulem a Samem. Prostě jenom tři kámoši. Jde vidět, že už se znají nějakou dobu. Škoda, že takových momentů tady není víc. Možná by pak vývoje mezi nimi v pozdějších fázích hry působily ještě emotivnější. Co ale nepůsobí emotivně, je Frankova zpráva, že Mikey je indisponovaný a závod musí odřídit Tommy. Legendární sekce, která vás na chvíli hodí do závodního žánru. Martin Lichtenberg je mimo soutěž. Abych vás tu nenudil, tak jsem se rozhodl přiznat barvu o tom, kolikrát jsem během tohoto závodu narazil a taky kolikrát jsem jej opakoval. Největší peklo bylo sledovat celý záznam závodu a každý ten fail prožít znovu. Takže, narazil jsem celkem 41krát. Počítám jak náraz do soupeře, tak do zdi. A celý závod jsem zvládl zajet až na po desáté. Na druhou stranu, když si vyhodnotím své schopnosti řidiče, tak to vlastně není vůbec zlé. Tady se mi to povedlo vybrat, tuším, že poprvé ze všech těch pokusů. Hola hej, dojel jsem do úspěšného konce. Lucas Bertone na tenhle závod vsadil půlroční nájem. Kamaráde, ty jsi méně finančně gramotný než reper, co dostane prachy za deal a všechny je vyhodí za chain. Tomáš dostane od Salieriho svůj podíl a k tomu doporučení, aby pozval někam svoji holku. Tak to, aby si nějakou našel. Tomáš jde okamžitě za Sárou a pokusí se na ní aplikovat svůj italský šarm. Bohužel k ničemu nedojde, protože musíte najít opilého Paulího. Tady chci ocenit, zmínit, pobavit se o tom, že tahle sekce patří k mým vůbec nejoblíbenějším v celé hře. A v podstatě se v ní nic neděje. A kvůli tomu, kolik je tady NPC, tak tady má hra sem tam nějaký frame drop. Co se mi ale konkrétně na téhle části líbí, je atmosféra oslavy, komunita lidí, na kterou jsme svým vítězstvím měli pozitivní vliv. Tyhle části pro mě příběh mnohem víc prohlubují. Paulí to trochu přehnal s chlastem. Už dřív jsem si říkal, že Paulí má v sobě nějaké nesrovnané věci, které dřív nebo později vyplují na povrch. Tady Tommy mu řekne, že to má jednoduché, protože ho se Samem chrání. Paulí se zmíní, že sám na rozdíl od nich dvou umí vypnout a jít za někým, o kom se dozvíte v jedné z budoucích kapitol.
A tady máme věc, o které jsem se zmínil už v jedné z předchozích kapitol. Polly by chtěl prostě ženskou, protože jste dobří kamarádi, odvezli jste ho domů, ať se pořádně vyspí. Tommy se jednoho večera jen tak poflakuje na baru. Když se zvedne k odchodu, Luigi ho požádá, jestli by nedoprovodil jeho dceru Sáru domů. Je to prostě jenom otec, který má strach. Naprosto pochopitelné. I když dle Tommyho slov Sára doprovod nepotřebuje a postará se sama. Sára tuto potřebu moc neocenila, ale alespoň mají možnost si v klidu promluvit. Vypadá to, že už spolu nějakou dobu pečou. Ještě než dojdou k ní na byt, odnesou zbytky jídla k jedné Sářině známé. Přesně tenhle typ misí mi chybí ve druhé Mafii. Mise, ve kterých se v porovnání s jinými možná nic moc nestane, ale prohloubí charakter postavy a světa, ve kterém tato postava žije. Ale samozřejmě nebude cesta domů zcela bez komplikací. A samozřejmě tím, nic moc se tady nestane, jsem zhodnocení téhle kapitoly možná trochu přestřelil. Dohra konfliktu, který proběhne v téhle kapitole, bude mít vliv na celý příběh hry. Uprostřed souboje si vyzkoušíte mlácení dřevěným prknem. Když nemáte po ruce nic lepšího, je třeba improvizovat. Po pořádné práci, ale odměna zdá se nepřijde. Rozhodně je finální shot téhle cutscény lepší než cokoliv jiného, co by mohlo následovat. Celá kapitola pomáhá Tommyho zličtit a samozřejmě teď, když má partnerku, tak mají jeho činy mnohem větší váhu. Čeká vás mise, ve které se pomstíte floutkům ze včerejšího dne. Kapitola se jmenuje Radši si zvykej, takže počítám, že komplikace, které tady nastanou, mě budou potkávat i nadále. Tommy je připravený vyrazit na misi s baseballkama. Když se něco může pokazit, tak se to pokazit musí. V čínské čtvrti se setkáte s Paulem a společně vyrazíte za Biffem. Vám pomůže s informací o Billym, jednom z těch floutků. Tommy tady z Paulího vytáhne, že dělá nějaký kšeftík bokem. Prý o tom Don ví, nebo respektive řekl, že dostane podíl. Bitva s floutky začne nevinně. Tím myslím, že opravdu budete používat jen a pouze baseballové pálky. Jenže to se samozřejmě zvrtne a vytáhnou se bouchačky. Myslím, že to nikoho nepřekvapilo. V kapitole se závodem jsem zmínil, kolikrát jsem jej opakoval. Tady se ale nebudu zmiňovat o tom, kolikrát jsem restartoval sekci tady u dvorku. Bylo by to ještě potupnější než ty nárazy v závodě. Rozhodně chci ale ocenit setting tohoto souboje, který spolu s počasím tvoří vynikající špinavou atmosféru, jak vystříženou z Pulp Fiction. Probojujete se sice skrz poskoky zleva zprava, ale byli vám ujíždí. My se tedy zdaleka nekončí. Z přestřelky se tady stává honička spojená se střelbou z auta. To už jste si oskoušeli v kapitole Běžná rutina. Tahle část je složitější, protože se odehrává uprostřed města a tam jsou různé zákruty, uličky a další podobné vychytávky. Tady tenhle moment si zapamatujte. Tommy má za úkol týpka odstřelit a není toho schopný. Paulie ho z toho vyseká, ale taky udělá chybu. Neotestoval, zda je jeden z floutků skutečně po smrti. Máme malér, hoši. Tohle nám poslal jeden z našich společníků u koronera. Ten mrtvý je Giloty. Nechali jste v tom vraku ještě někoho? Jo, ale ten byl mrtvý už předtím. Nechcete nám tvrdit, že to byl syn prezidenta? Dvě do hlavy, Pauli. Když už něco děláš, dělej to pořádně. On přežil? Ano. Giloty má dnes pohřeb u svatého Michala. Same. Ty tam zajdeš. Sedneš si dozadu a zkusíš toho klikaře zmerčit. Jestli to má sám napravit, bude třeba krepet rozptýlit pozornost. To posíláte Tommyho smočit? To je bordel. Pánský klub. Kousek od svatého Michala. A co s tím vedoucím? Máš ho, najdeš, sejmiho. Když to některá z těch kurev uvidí, bude to pro ní jako varování. Až bude skrkutit do jeho pracovny v horním patře. Pober všechny papíry a peníze, co tam najdeš, a rozmístí výbušniny. Vincenzo ti dá, co budeš potřebovat. U Vincenza si vyzvednete bombu. Prý máte poplácat holky i za něj. Je to docela slizák.
Sam se za Michelle přimluví. Zřejmě má pro ně slabost. Jedete ke kostelu svatého Míši. Sam vám radí, abyste zachovali v hotelu chladnou hlavu. To je samozřejmě dobrá rada, nicméně vy ještě nevíte, jak náročné to v něm bude. Tommy řekne, že na svatbě pracuje a Sam odpoví, že by klidně na nějakou svatbu zašel a s Paulem už to prý vzdal. A dokonce to s ním vzdala i jeho vlastní matka. Vstoupil jsem do hotelu a v tu chvíli jsem pochopil, že z něj výjdu buď jako vítěz, nebo z něj nevýjdu vůbec. To je jak věta z nějakého noir příběhu, což vlastně mafia je. U baru vás čeká jedna z těch adventurnějších částí hry. Je třeba zjistit, kde je ředitel a kde je Michelle. Můžete se tady popovídat se slečnama a jedna z nich vám prozradí, kde se váš cíl nachází. Jakmile budete mít všechny informace, zajdete do salonku přidat vzkaz. Baví mě, jak mafiáni prostě nemůžou říct na rovinu, co se chystají udělat, ale všechny ty činy mají svá specifická kódová označení. Od předání vzkazu už začne ta akční část. Mrzí mě, že přes veškerý chaos nemáte moc času obdivovat krásnou architekturu. Za recepcí najdete lístek s číslem pokoje, ve kterém se nachází Michelle. Shootout v hotelu nepatří k těm nejsložitějším a je tady dostatečné množství lékárniček. Jakmile se prostřílíte, najdete na pokoji Michelle a spustí se cutscéna. Díky vynikajícímu motion capture výkonu je scéna nejenom natočená, ale i zahraná skvěle. Tommy byl extrémně hrubý, ale mělo to jasný účel. Sám mu tím dost dluží. A že se mu na konci nezapomene odvděčit. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Do ředitelovy kanceláře se prostřílíte a najdete tam dopis od ředitele hotelu adresovaný Morelovi. A teď už jenom bum. Po odbouchnutí hotelu je ale třeba dostat se do bezpečí. Vaše malá akcička se samozřejmě neobešla bez reakcí místních policistů. A tak si to pádíte po střechách a u toho Tomáš Tomíkem střílí do lidí, kteří jen dělají svoji práci. Cením Tomáše, že důvěřoval poctivému žebříku. Myslím si, že pád z takové výšky by se neslučovala se životem. To, jak hluboko jsme klesli, můžeme ve smrti najít vykoupení. Podařilo se vám dostat do kostela svatého Míši a být svědkem pohřbu Billyho Gilotyho. Tolik keců, co ten kněz řekl, se jen tak nevidí. Vaše přítomnost se ale neobejde bez povyku. A povykem myslím samozřejmě přestřelku. Co jste čekali, že Tomáš vejde do prostřed smutečního obřadu a všichni mu dají big up? Váš hlavní úkol je tady zabít Johnnyho, týpka, který vás poznal. Jakmile se vám to povede, spustí se cutscéna, ve které ho sám odpraví. Co jsi to provedl? Vražda v domě božím. Tím se Tommymu sám odvděčí. Samozřejmě, že kněz mafiány moralizuje. Špinavé peníze si ale vzal. Jsme si kvit? Chci vaše krvavé peníze. Jejich jste si vzal. Nevidím v tom žádný rozdíl. Čtvrtý a poslední shootout vás čeká po cestě z kostela, ze kterého pojedete fajnovou pohřební károu, na které se houpají lanterny. Nakonec u Salieriho baru dostane Tomáš od Sama radu, aby nikdy na nic nemyslel. Já vím, ale když se ocneš takhle blízko smrti, bože můj, to je teda síla. To mi povídej. Hlavně na to nemysli. Jestli ti mám něco poradit, nikdy na nic nemysli. Máte tady další intermezzo s detektivem Normanem. Je šokován, ale stále trpělivý doposlouchat si celý příběh do konce. Víte, že bych vás klidně mohl sebrat a strčit do lochu, kde prožijete i důchod? Tommy spolu s ostatními se musel na pár měsíců uklidit. Byli pod policejním dohledem a aby toho nebylo málo, Morello pomáhal starému Gilotymu se znovu zvolením. Kolety?
Donův konciliéry? Povypráví i o Frankovi a o tom, jak všechny postavil do latě. Promluvil mu do duše, aby udělal s penězma něco pořádného, než jenom utrácet za chlast. V městě se o vás začalo moc mluvit. Jo, včera jsme se trochu porvali, ale o nic nešlo. Jsi jako ona, Tome. Kdykoliv máváš penězi v baru, jsi jako ta hárající čuba a všichni okolo s tebou chtějí vymrdat. Frank řekne Tomimu o psovi, kterého měl od svých 9 let. Potom, co začal pracovat s Donem, tak na něj začali sázet. Fenka vždycky vyhrávala až na jeden případ. Co se týče toho psa, prý ho chtěl Don utopit a Frank mu zlomil nos. Výborně. Musíš myslet na svou kariéru. Přesouváte se rok dopředu, do roku 1933, do kapitoly, která čiší filmovou atmosférou a charakterovými vývoji. Plány, rozkazy, prachy. Volal kdykoliv, ve dne i v noci. Tommy zmiňuje, že v té době měl všechno na starosti Frank. Byl to takový manažer. Čeká Tommy ho prý vzadu v garáži a má pro něj kšeft. Asi pro tebe má kšeft. Díky, Luigi. Můžete si v dešti poslechnout příhodu z minulosti, kdy Salieri ještě makal pro Dona Peponeho. Vaše dnešní mise se skládá z cesty na venkov, kde máte převzít zboží z Kanady. Prý už tam čeká sám. Mám hrozně rád dynamiku, co má Tommy s Paulem. On je sice takový trochu otravný, ale oproti Samovi z něj cítím, že Tommy ho bere upřímně i jako kamaráda. Trochu si do něj rýpne, že jde po šichtě za Sárou. Další zmínka o Paulího samotě. Zároveň ocení, že se Sára Tommyho na nic neptá, i když ví, v jakém biznesu se pohybuje. A že jen za tohle by si měl vzít. Na místě setkání se nikdo nenachází a to Paulího rozhodí. Tommy jde tedy do akce zjistit, co se děje. Cením hororovou atmosféru. Na jednu stranu si říkám, že by bylo fajn, kdyby byla ve více částech hry, ale o to víc je tady tahle kapitola unikátní. Procházíte na půdě farmy postupně až dozadu a zjišťujete, že tady nikdo není. Obavy se potvrdí, když Tommy narazí na auto, kde je jeden ze Salieriho chlapů usmrcený. Narazí na týpky, které bude muset porazit. Je na čase prohledat okolí, jestli se tady nenachází ještě někdo. Byla to léčka, Tomáši. To jsou policajti, Tome. Setkáte se znovu s Paulem, který poznamená, že usmrcený týpek byl Kanaďan a lidi, kteří na tom jeho vyběhli, byli policajti. Je pravděpodobné, že je měl Morello podplacené. Určitě si je cáluje Morello. Teď je třeba zachránit sama. Během questu za jeho záchranou musíte vystřílet zbytek floutku. Tommy najde dopis, kde se ukáže, že se jedná o pohraniční stráž, kterou si zaplatil Morello. Najdete sama, který je v obložení nepřátel. Tommy Gunn se ukazuje jako věrná zbraň pro Tommyho. Pauli s Tommym najdou sama, který vypadá, že už zažil lepší dny. Teď vás čeká za mě asi nejtěžší část kapitoly. A to je ubránit sama před návalem nepřátel. A říkám nejtěžší, protože jsem po náletu policistů poctivě zemřel. Sama sice zachráníte, ale mise tím zdaleka nekončí. Máte totiž společnost. Je nutné ubránit nákladní auto, ve kterém jedete, a zároveň nepřijít o život. K tomu vám dopomáhají automatická pistole s nekonečnými náboji. Takové mise, kdy jede auto a vy jenom střílíte, mě baví. Už jsem zmínil filmovou kvalitu téhle kapitoly a nekončí ani v pasáži, kdy s autem málem sletíte z útesu. Ještě si párkrát vystřelíte a pokračujete v cestě domů. Kéžby. Najíždí na vás auto s kulometem a teda můžu říct, že se mi tady povedlo nákladák zničit víckrát, než by to bylo milé. To je docela opakující se cyklus v tomto videu, jak ještě uvidíte. Nakonec vyměníte automatickou pistoli za věrný molotovův koktejl. Přivezete sama k doktorovi. Tommy vyjíždí ze skladu směrem k Sáře. Jeho výraz vypovídá za vše. Je to tvář člověka, který si dnes prošel peklem a jde domů za svou partnerkou.
Scéna, kdy Tommy přijde k Sáře do bytu, je pro mě jedna z nejlíp natočených, zhudebněných a nadabovaných scén, které jsem kdy ve hře viděl. Vezmi si mě. Dobře. Začíná kapitola, ve které musíte zabít Špicla. Salieri zjistil, že se jedná o Franka, protože ukradl účetní knihy a zmizel. Zdravím, šéfe. Přišel jsem hned, jak to šlo. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Salieri přizná, že Frankova psa zastřelil, když mu ho nedovolil utopit. No, řekněme, že chápu, proč má Frank k Salierimu tolik let zášť. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Váš úkol je tedy najít účetní knihy a zbavit se Franka. Od Vincenza dostanete luparu. Když jsem si googlil, co je to ta lupara vlastně je, zjistil jsem, že se jedná o zkrácenou brokovnici. Mezi mafií je určená k pomstě na člověku, který se dopustil vendety. Jo, a v angličtině se jí říká boomstick. To mě pobavilo. Směr čínská čtvrť a Biffova zastavárna. Za 40 babek vyklopí, že je ve městě FBI a dělají kšefty s Morelem. Víc neví, ale nasměruje vás k malému Tonymu. Tony vám řekne, že týpek od federálu hledal nějaký úklid. Prý se do toho zapojil radní Giloty, který vyjednal dohodu mezi Morelem a FBI. Příběh se nám velice hezky zamotává. Navíc se ukazuje, že si Frank tuhle informaci nechal pro sebe. Jeho osud je s pečetěm. Musíte následovat Franka spolu s jeho eskortou. To oko mi připomíná film Velký Gatsby. Projíždíte se, hlídáte se ukazatel vnímání a eskorta vás dovede až k Lost Heavenskému letišti. Užil jsem si cestu venkovem. Jako první musíte schovat auto a vymyslet, jak se dostanete dovnitř. Na rozpisu si můžete všimnout kromě skutečných měst i města Empire Bay a New Bordeaux. Protože oficiální cestou se dovnitř nedostanete, je třeba projít kolem stromů a zadním vchodem. Adventurní část je třeba ocenit. Na pultu si přečtete poznámku, že Franka vezou do hangáru číslo 5. Kapka stealth gameplaye neuškodí. Můžete tady vyslechnout Morelovy poskoky. Původně jsem chtěl zkusit dostat se do hangáru bez přestřelky, ale nebylo mi přáno. Tommy konfrontuje Franka s otázkou, proč si nenechal pomoct od Salieriho. Celá tahle situace nastala, když Morello nabídl Frankovi obchod. Salieriho účetní knihy výměnou za život a za cestu ven z Lost Heaven. Frank vysvětlí, že už byl ze všeho unavený a chtěl ven. Neustálá paranoia už na něho doléhala. Z věčního kontrolování auta před každou nedělní výškou. Z věčního čekání na den, kdy mi Don provrtá čelo. Tommy ho nakonec nechá jít. Pořád je tady ale otázka Salieriho účetních knih. Tommy je vyzvedne v bance. Knihy jsem našel a všechny stopy po sobě zamet. Salieri se na nic neptal. No, Frankovi mluvil naposled na jeho pokoj. Pak už nikdy. Uspořádá se fejkový pohřeb a Tommy spálí Frankův dům. Na pohřbu se dokonce ukáže i Morello, který se Salierim na jeden den zapomene na jejich svár. Salieriho mise s názvem Morellova ultimátní destrukce pokračuje i v téhle kapitole. Projíždíte na klidném předměstí uprostřed noci a Salieri vám vypráví, jak se tady nachází víc kriminálníků než v celém městě dohromady. Morello má v kapse prokurátora Watkinse, který se přátelí s Gilotym. Musíte proto zjistit, co na vás Watkins má. K tomu vám pomůže kasař Salvator, se kterým budete plnit dnešní misi.
teď nažhavený, aby svému kámošovi šel na ruku. Piace ready. Dikonošer. Já italsky neumím. Eccellente. Jízda k vile je vtipná díky absolutnímu komunikačnímu šumu mezi Tomem a Salvátorem. Ještě vtipnější by byla, kdybych rozuměl, co Salvátor říká. Přelezete přes plot a přistoupíte k první části mise. Je třeba zneškodnit všechny hlídače, které na tomto luxusním bludišťovitém pozemku pracují. Střelba povede ke spuštění poplachu, takže se opravdu snažte, aby vás nikdo neviděl. Salvátor s vámi první hraje na schovku a až ho nakonec najdete, dáte se prohledávat obrazy ve vile. Je třeba najít prokurátoru v safe. Najdete ho, jak jinak, v prokurátorově pracovně. Salvátor ukáže svoje schopnosti, nicméně dřív, než byste je čekali, dojedou k vile hlídači. A navíc se spustí alarm. Taky si říkáte, že veškerého toho násilí je ve světě až příliš. Na druhou stranu, když čtu dopis od Gilotyho, tak některé násilí si minimálně v téhle počítačové hře dokážu spolehlivě obhájit. Tak jste přežili a pádíte pryč z lepší společnosti. Taková lepší společnost, to vlastně není nic pro Tomáše, jak on sám v rozhovoru se Salierim řekl. Úspěšně dostanete Salvátora domů a můžete si gratulovat, že jste z další nebezpečné akce vyvázli živí a zdraví. Protože Morello nepřestává sabotovat Salieriho kšefty, je třeba vymyslet nový zdroj příjmu. Paulí potkal u baru týpka jménem Gates, který pochází z Kentucky. Jeho tatík zásobí Lost Heaven whisky a spolupracuje s Morellem. Lepší. Jeho tatík má pár palíren. A zkuste hádat, kdo je v těchto končinách jeho exkluzivní odběratel. Měli v poslední době ale nějaké konflikty, které vyústily nakládačkou, ze které Gates neodešel jako vítěz. Je tedy otevřený tomu začít spolupracovat se Salierim. Ale všichni jeho lidi jsou připravení dát to nám. Stačí to jenom narafičit jako okrádačku. Na akci pojedete i s Karlem a malým Billem. Karlo je osobní řidič Dona Salieriho a tohle je jeho první seriózní akce. Už jsme si zmiňovali, že tenhle týpek má v příběhu víc nenechavých prstů, než by se na první pohled zdálo. S tím, jak se Karlovi Paulí vysmívá, se možná ani nedivím, že se na ně vykašlal. Rád tě vidím, kam. Jo, nápodobně, Gatesy. Doufám, že se všichni vyznáte ve whisky. Tommy po ochutnávce dodanou whisky řádně ocení. Paulí potvrdí deal tím, že Gatesovi dá dodržky a všechno se zdá v pořádku. Než za nimi přijedou Morellovi hoši, že? Kdo jiný taky. Gates to naštěstí přežije a vy musíte po cestě z garáže dolů eskortovat nákladák se zbožím. Tady se ještě hodí zmínit, že šikovně využívat cover umíte samozřejmě nejenom vy, ale i vaši nepřátelé. Udělali jste pořádný rambajs, ale už jste venku. Nicméně dovezení chlastu do Salieriho skladu se neobejde bez komplikací. V téhle fázi už byste měli mít v ruce ovládání auta společně se střílením, takže by to měla být pohoda. Líbí se mi ozvláštnění sekvence projížděním přes slump, i když obyvatelům čtvrtě se to asi nepozdávalo. Whisky jste dovezli v jednom kuse. Salieri ocenil chuť a vaši hoši můžou oslavit jedno z mála čistých vítězství na nějakou dobu. Ale až tuhle lahodu začneme prodávat, budeme se topit v měďácích. Se mi zdá, že za to Salieri konečně pořádně vzal. Při dalším intermecu vykládá Tommy o tom, jak po pádu prohibice šlo veškeré pašování do kopru. Na druhou stranu pak začali investovat i do legálních biznesů. Tommy řekne, že ve 35. se začalo konečně blízkat na lepší časy. On měl ženu a dceru, sám šéfoval klubu a i Paulí měl nějaké vlastní kšefty. Detektiv Norman pak Tommyho odpálí informací, že v tom roce se jeden soudce snažil hrát na obě strany. Bral úplatky jak od Morella, tak od Salieriho. A právě v tom roce totiž Morello najel na Salieriho hochy s plnou palbou. Pane Bože, to byl ten chybějící dílek. Schlastala se do němoty a o to. Salieri potřebuje odvést na oběd do Pepeho restaurace. Karlovi je prý špatně, tak teda jedete. I když s šéfem vedle se mi nechtělo moc spěchat. Teď se vám daří a plány jsou velké, jenže taky víte, jak to s velkými plány občas bývá. Tommy se zmíní, že on, Sam a Paulí jsou pořád semknutí a mají toho hodně za sebou.
Salieri se v restauraci tváří jak paša a očividně si užívá, že ho majitel obskakuje. Tommy se zmíní, že by ho Sára opustila, pokud by nenechala alkoholu. Prý ji k tomu navedl Salieri, protože opilci jsou ledabilí. Ochutnávka je přerušená razí od Morelových chlápků. Jdete tedy na shootout. Je nutné obejít restauraci přes zadní vchod. Nepřátel na vás není málo, ale oceňuji lékárničku hned u východu na dvorek. Zachránili jste život Salierimu. Druhá část mise je v motivu pomsty. Salieri si spojí tečky, že ho zradil Carlo a jedete tedy do Holbrooku. A tahle zrada zároveň znamená, že Salieri se svými hochy potáhne proti Morelovi do války. Zatímco si týpek užívá s trenkami nahoře, vběhne na něj Salieri a trochu mu spraví fasádu. Jenže není zrovna fit, takže Carlo zdrhne ven a samozřejmě to zbyde na Tomáše. Potom, co ho dostihnete, udělá mu Salieri z tváře vodní meloun. Prostřih na scénu, ve které Morello mučí vedoucího odboru Gordyho, který plánoval stávku. Není to Gordy? Jo je, ahoj Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Přijde se podívat Morellův bratr Sergio a oznámí, že Salieri přežil. Morello si vylije frustraci na Gordym. Morello se zmíní, že jsou se Salierim ve válce už od chvíle, kdy zabili Peponeho. Nastal čas zabít Gilotyho. Naběhnete nahoře na Salieriho jakože what up? Salieri s Tomem a Vincenzem promýšlí taktiku. Je třeba krešnout narozeninovou oslavu na parníku, kde chce Giloty oslavit své jubileum. Pak z parníku za pomocí Sama a Paulího odfičíte pryč. Vezmete káru a jedete do doku. Tahle kapitola patří k mým nejoblíbenějším. Líbí se mi každá, která má unikátní setting. Například výlet do přírody nebo běžná rutina. Mám vlastně rád nejvíc ty kapitoly, které se neodhrávají přímo v centru města. Sam vám zařídil oblek námořníka, díky kterému se vám podaří infiltrovat loď. Tommy Angelo tedy nahodí kačer Donald Drip a vyrazí do akce. Tomáš se oddává poctivé práci a dokonce i sám od sebe chce šurovat záchody. Musíte najít správce. Prý je opilý ve strojovně. Pokud bych měl pracovat ve strojovně, tak bych si asi taky dával nápoj omamný. Nicméně správce splnil svůj úkol a to se cení. Po cestě za vyzvednutím kvéru vás poznal jeden z námořníků, takže bylo třeba se s ním poprat řádně a poctivě. To znamená za pomocí pěstí. Už jsem si před nějakou dobou všiml, že hangár nepočítá s tím, že těla odložíte na místa, kde to nemají promyšlené v engineu. Což asi dává smysl. Každopádně se pak dějí takové mysteriózní záležitosti, jako že se tělo zasekne uprostřed vzduchu a nehýbe se. Puška je vaše, vzhůru do akce. Naskriptovaný večer pokročil a na lodi nastala atmosféra malé noční hudby. Střelu provedete ze střechy lodi. Vyslechnete si Gilotyho, který se snaží moralizovat, že je organizovaný zločin špatný a přitom si platí Morella. Absolutní pokrytec. Je to hotovo. Vyrážíte z parníku ven. Samozřejmě se to neobejde bez náletu Gilotyho ochranky, ale to není nic, s čím by si Tommy neporadil. Teda až na to, že jsem umřel, ale nakonec se to povedlo. Sergio Morello ovládá odbory a zajišťuje největší zisky. Je to naprosto kritická postavička ve vaší cestě za úspěchem. Vincenza napadlo, že nejjednodušší by bylo mu prostě odpálit káru pod zadkem. Je to bezpečný? Nesmíš to upustit, třást s tím ani u toho hulit. Jo, bezpečný. Bum! Ještě než vyrazíte, v jedné místnosti najdete fotku celé vaší party s popiskem rodina. Vzhůru k domu Sergia Morella. Čtvrť je to klidná a nezdá se, že by tento klid měl někdo narušit. Jo, tohle bude Sergiovo auto.
Cílem je dojít k jeho autu zadem přes dvůr a infiltrovat se do něj s bombou. Samozřejmě vás nesmí nikdo vidět a počítejte s tím, že hlídač stojící před domem má oči na šťopkách. Pokud vás uvidí, je to game over. Tyhle detektivní stealth momenty naprosto miluju. Co ale nemiluju, je, když můj plán selže. Nebo teda Vincenzův plán, i když ono je to vlastně jedno. Odpálilo to mladou ženskou místo Sergia. Tommyho to vzalo, což se není čemu divit. Říkám si, že tady začal být zlom v tom, jak celou tu mafiánskou skvadru vnímá. U restaurace se potkáte se Samem a Paulem. Tommy nechce, aby kvůli jejich válce zemřela další nevinná žena, což je taky určitě třeba ocenit. Tommy naskakuje na motocykl a vyjíždí za Sergiem. Nejlepší část kapitoly naprosto bezkonkurenčně. Ovládat motocykl mi sice neúplně tak proniklo do krve, ale prohánět se na něm po Lost Heaven bylo rozhodně vzrušující. Sergio si to namířil rovnou do doku, zpátky na nohy a prostřílíte se až k němu. Jedná se tady o poměrně náročnou sekvenci. Hlavní je hlídat si, odkud na vás ze zálohy střílí. Primárně mluvím o týpkovi na věži. Jakmile je někdo výš než vy, má automaticky taktickou výhodu. Samozřejmě se to tady neobešlo bez smrtí a malého gliče. A to jsem si říkal, že nejtěžší část je venku. Ale jakmile jsem vstoupil dovnitř budovy z vlaky, tam to teprve začalo být krvavé. Vypadá to, že Sergiovi došlo štěstí. Když jsme zabili Sergia, nastal několika týdenní chaos. Naši chlapi proti jejich chlapům. Morelo se někam zašil. Jenže žádnej boss se nemůže ukrývat na věky. Aby měl Don respekt, musí být vidět. Nakonec se začalo šuškat, že vyleze na světlo. To takhle. A vypadá to, že štěstí za chvíli dojde i Morelovi staršímu. Po pár týdnech chaosu vylezl na světlo a tam musíte zaútočit. Pokud se vám to nepovede, možná už žádná další šance nepřijde. Salieri už je ze situace pěkně naježený. Já se mu vlastně vůbec nedivím. A nejenom moulama. Možná tam bude i starosta a policejní náčelník. Nastoupíte do auta a vyrazíte spolu s Paulem a Samem na finální výjezd, který rozhodne o tom, kdo vládne Lost Heaven. Ave Maria po cestě autem mě plní melancholickými pocity. To mělo být spíš u kapitoly s Frankem, ne? Ale chápu. S Morelem Don Salieri začal, takže nehledě na jejich vzájemný svár, je dnešní den smutný. Morelo zdrhá, jako by měl snad strach o svůj život. Morelo vás žene celým městem. Občas potkáte i policajty. Já jen nevím, jestli jsou naskriptovaní a mají se tu objevit vždycky, nebo jsem jen po cestě dělal takový bugr. Samozřejmě, že chce uletět. Co by dělal v Lost Heaven, když jste byli schopni na něho na veřejnosti udělat nálet? Další část shootoutu probíhá cestou k hangáru. Kdybych řekl, že to byla procházka růžovou zahradou, lhal bych. Mafia 1 definitivní edice, neboli glitchovitost sama. Ale dobré, Tommyho výraz v tomhle záseku vypadá vtipně. Zhůru do hangáru poberat nějaké pills. Vstupujete do auta tentokrát na místo spolujezdce a střílíte na Morela. Bude nutné jeho letadlo co nejvíc poničit. Zaměřte se na motory, jinak je to v háji. Podařilo se a Tommy se vyměnil se Samem na pozici řidiče, protože on je tady řidič. Mám tuhle část kapitoly rád. Jste tady jak s Paulem, tak Samem. Po cestě si povídají, sice o zabití Morela, ale i tak. A přijde mi, že pak už je to mezi nima celé takové rozbité. Celá tahle mise je skrz to, co se bude dít pak, taková hořkosladká. Morelo vypadá jak Darth Vader. Salieri na konci vzpomíná na Peponeho a Morela. Je to prostě jenom business. Na viděnou na onom světě, Marku. Ten fantom jste vy.
šel jsem po vás celý 3 roky. Poslední intermezzo, ve kterém Norman pochopí, o co vlastně Tommymu jde. Nabízí mu Salieriho a doklady k celé jeho operaci. Norman vysvětlí Tommymu historii mezi Peponem, Morelem a Salierim. Salieri s Morelem si rozdělili město, ale neklapalo to. Co se stalo? Proč si dva nejlepší kamarádi začali jít po krku? Nevím, oni byli kámoši, ta válka skončila. Po Morelově smrti prý Salieri celý zářil. Tommy se zamýšlí nad tím, že všechny prachy Morelovi přinesli Terč a ten se teď dostal i na něj. Zařídili mu jenom jedinou věc. Obří Terč přilepený na čelo. A tahle myšlenka se mi pořád točila dokola hlavou, dokud jsem se jednoho dne nekouk do zrcadla. A ten Terč jsem tam uviděl taky. To mi tady popisuje paranoju. Pauli je tvůj kamarád. A já vím, že jsi mu oddaný. A toho si váží. Ale jeho účty už mi nikdy neplať. Tomáš dostane kapky za to, že vyrovnal účet za Paulího. Salieri naznačil, aby se nenechal Paulím stáhnout dolů. Pak vám odhalí misi této kapitoly. Musíte odpravit kandidáta na guvernéra, protože by rád ve městě vymítil mafii, což je samozřejmě proti všem vašim zásadám. Salieri v téhle fázi hry vládne v Lost Heaven pevnou rukou. Samozřejmě v tu chvíli poznáte, že není o nic lepší než Morello. Jediný rozdíl je, že vy stojíte za Salierim a vždycky je lepší svého nepřítele znát. Tím samozřejmě neříkám, že Tomáš ho znal. Očividně, jak pak uvidíte v průběhu poslední fáze hry. Již klasická návštěva za Vincenzem. Ve staré věznici budete mít nachystanou odstřelovací pušku. Není ale od věci si nakombit zásobník ještě tady. Není nic lepšího, než když do cedule s nápisem nebezpečí napálíte v plné rychlosti. Atmosféra opuštěné věznice mě dostává. Vzhůru do kanálu. Pravidelná část každého dílu mafie. Nevyhnete se soubojům s obyvateli věznice. Přestože se jedná technicky o bezdomovce, své bydlo tady si poctivě chrání. Jedna hodná paní Tomášovi pomůže v navedení na správnou cestu. Dobří lidi se přece jenom ještě prochází po světě. Systém páček a cítím se skoro jak v Tomb Raiderovi. Občas na vás někteří pokřikují, ať je necháte na pokoji. Bylo mi to ze začátku divné, ale pak jsem v jednom kumbálu našel policejní výstrahu a všechno mi to sepnulo. Konečně se dostanete na věž a uděláte pic. Tomáš bohužel nevykalkuloval pevnost balkonu a padl jak pytel brambor. Do hajzlu. Jak dlouho jsem byl mimo. Je to tady docela labirint. Musím říct, že v noci bych se tady potloukat nechtěl. Vaše odpálení kandidáta se neobešlo bez pozornosti policie. Tomáš si musí prostřílet cestu ven. Při východu z vězení vám zastoupí cestu policajti a tohle je taky část, kde jsem nejčastěji umíral. Jak se mi to nakonec povedlo? Hádám, že nějaké štěstí Sergia Morella se nějak přesunulo na mě. Nechcete unikat před policisty a narážet do květináčů. Tady poprvé vidíte Tommyho dům, který obývá se Sárou a svou dcerou. Sára se Tommyho zeptá, jestli věděl o guvernérovi a jeho atentátu. Prý dal právo volit ženám a tak se na něho bude i vzpomínat. Sára moc dobře ví, o co jde. Nikdo zřejmě není jednobarevný. Nedělej nic, na co bys nebyl pyšnej, rozumíš? Na to už je nejspíš pozdě. Salieri mu zabavili celníci zásilku doutníků. Tomáš zmíní, že mu to přijde podezřelé. Pokud je chytí, bude to vězení na několik let. Musíme na to chytře. Takže ukradneme nákladák celníků a vklouzneme tam. Nechceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraje s tím Klérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Paulie už je frustrovaný z toho, že si všichni myslí, že je naprosto bez ambicí. Má ale plán vykrást banku v centru. Nesmějte ho, Vada. Vy dva Idon si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Sám mu na to řekne, ať si dělá, co chce, on to na něho nepráskne. Aspoň to ti dluží. Jestli Salieri
zjistí, že si ho obešel za kopoutě vedle Morela. A za to žádnej lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak s ním. Probuď se. Jsme tady. Tommyho úkol je ukrást nákladní auto. Můj úkol byl nenechat se přitom chytit. Hádejte, kdo úkol splnil a kdo pokazil. Splnili jsme ho oba. Naštěstí jsem unikl. Hrajete poslední akci, na které se budou podílet všichni tři. Atmosféra mezi nimi je docela hutná, čemu se asi ani nedá divit. Můžeš jít vzadu. Tommyho úkol je ukrást kamerunské doutníky z celního skladu. Kapka stealth gameplaye neuškodí. Trvalo mi ale nějakou dobu, systémem pokus omyl, než jsem zjistil, jakou cestou jít, aby si mě nikdo nevšiml. V podstatě okamžitě, jakmile vás objeví, je konec hry. Z tohoto důvodu může být tahle sekce dost frustrující. Není možné ji odehrát jinak, než v utajení. Pro hráče, co jdou stylem Berserk, mám špatnou zprávu. Sekci v hale jsem opakoval hodněkrát. Nakonec jsem ji měl zmáklou tak dobře, že bych ji mohl speedrunovat. Jakmile se konečně dostanete do správného sektoru, je nutné bedny prohledat. Naložíte bedny a hurá do skladu. Hádky mezi Tommym, Paulem a Samem dosáhly vrcholu. Místo diamantů byly v krabicích drogy. Sam vypadá, že je z tohoto zjištění nejméně rozhozený. Paulie se s Tommym po cestě na vlak baví o akci, kterou chce podniknout. Vypadá to, že s ním do toho Tommy půjde. Nechce jet se Salieriem v drogách. Nikdo nebude klást odpor. Sám to ale nedám. No jo. Já s Donem ve Fetu fakt nepojedu. Obzvlášť, když nás chce obejít. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělá. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Rozhovor mezi Paulem a Tommym je jeden z nejdůležitějších v celé hře. Líbí se mi, jak dokázali zpracovat Paulieho charakter do takové hloubky, že ke konci soucítíme s jeho melancholií. Rád by zažil ještě poslední velkou akci a pak si třeba otevřel pizzerii nebo tak něco. Čeká vás poslední akce, návrat do Grand Imperial Bank ve velkém stylu. Tommy dostal za úkol dojít pro ředitele, dabuje ho taktéž Alzák. Je vtipné, jak byl Tommy na začátku takový Milius a teď si prostě jen tak vykrade banku. Teď už jenom čekáte, až nastane moment, kdy ředitel začne zdrhat a vy se budete muset prostřílet skrze hlídače. Tommy si užívá vidinu obrovského množství peněz. On asi fakt byl za celou dobu u mafie docela malá ryba. Ten pytel s penězi vypadá, jako by Paulie nosil velký blunt. A parťáci už si to ujíždí do klubu Palermo. Dokázali jsme to! Nemůžu uvěřit, že jsme to kurva dokázali! Jsme v balíku! Přijde mi to až příliš jednoduché na to, aby to bylo doopravdy. Jak se taky nakonec ukáže. Jasně. Tak si říkám, že Paulie neměl o té bance říkat před Samem. Musíme jít. Tak zítra. A hele, Kristus Pán nám konečně procitl. Už jsem chtěla volat koronera. Promiň. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Mně taky. Mlel si sebou celou noc. Idylka Tommyho a Sáry by byla krásná, kdyby Sára okamžitě neprohlédla, že se něco stalo. Na Tommy jde poznat, když je něco špatně. Ani po všech těch letech se nenaučil skrývat svoje stavy před Sárou. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulinu dostaneš. Jen pro případ, že bys byl nervózní z něho. Můžete si projít Tommyho dům. Je to poprvé a naposledy, co ho takhle máte otevřený. Fotka tří kamarádů mi v kontextu děje téhle kapitoly přijde extrémně smutná. Tommy jde za Paulem pro peníze. Nenajde peníze, ale najde Paulieho.
Telefonát sama řekne víc než cokoliv, co řekli jeho slova. Vzhůru do městské galerie. Podobně atmosférické prostředí jako u konce dvojky. Ahoj, Tome. Same? Co to má znamenat? S Paulím? Mi to děláte těžký. To vím, Same. A mrzí mě to, ale potřebuju zmizet z města. Pomůžeš mi nebo ne? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Same, Same, Same. Konečně si ukázal svoje pravé barvy. Mise Smrt umění není vyloženě složitá, ale tím, jak je tady spousta míst, kde se dá schovat, mnohdy opravdu netušíte, odkud která vane. Sam se v průběhu přestřelky projevuje jako docela velký motivátor. Bacha na oheň, pánové a dámy. Kdybyste viděli, kolikrát jsem naprosto hloupě skončil, tak byste věděli, že moje tato mise není vyloženě složitá, byly jenom keci. A hotovo, skoro teda. Sam Trapány značně přepočítal své šance. Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli... Epilog s detektivem Normanem. Podmínka je, že Tommy musí svědčit u soudu. Situace nebude zcela jednoduchá, ale Norman řekl, že se ji pokusí vyřešit. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na ty lavici a dívat se na Salieriho, Ralfa, Vinnyho, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žalost. Tommy zažil svatbu svojí dcerky. Nakonec dostal Tommy novou identitu a zvládl prožít roky šťastný a spokojený. Všechno dobrý je špatný. Co jsem kdy udělal, jsem dělal pro svou rodinu. Líbí se mi, jak Tommy při finální konfrontaci pronesl ano. Sebejistě a připraveně. Vy toho oslovili ho skutečným jménem, takže mu muselo být jasné, že spadla klec. Pamatujte, že peníze, práce i nejlepší kámoši přijdou a zase odejdou. Ale rodina. Rodina je věčná. První díl Mafie bych si nejlíp dokázal představit jako tříhodinový celovečerní film. Postavy a jejich vztahy jsou to nejlepší na celé hře. Pokud by se jim dalo víc prostoru, vůbec bych se nezlobil. Tak jako tak jsem po konci hry spokojený a nemám pocit, že by mi na ní něco vyloženě chybělo. Vzhůru na druhý díl. Naprosto ikonický začátek hry. Zpětně samozřejmě poznáte, že se Vito Scaletta právě nachází ve špinavé čtvrti Oyster Bay, což vám dá najevo, že jeho úspěšné mafiánství zřejmě nemělo dlouhé trvání. Po prvním spuštění hry ale samozřejmě nevíte, proč se hlavní postava Mafie 2 zrovna nachází v takové žumpě.
Vito původně pochází ze Sicílie a do Ameriky šel se svou rodinou hledat štěstí. Jak se ale velice brzy ukázalo, podmínky pro dosažení amerického snu nejsou pro všechny stejné. Můžete si tady všimnout kontrastu mezi krásou Empire Bay a místem, kde museli Skeletovi žít. Americký sen. Byla to noční můra. Přátelství s Joem Barbarou mělo pro Vita jasné výhody. Měl parťáka, se kterým si mohl vydělávat. Jenže jejich přátelství mělo i jednu poměrně zásadní nevýhodu. Nevydělávali si legálně. Jedna akcička nevyšla a Vito putoval do armády zpátky na rodnou Sicílii. Ještě zmíním, že v úvodní cutscéně můžete mimo jiné poznat Dereka Papalarda, u kterého začal pracovat Vitův otec. Je to tak jediná scéna, ve které Skeletu staršího vidíte naživu. Pak si ho Vito bude připomínat v momentech životních strastí. Samozřejmě bych tady mohl zkusit udělat nějaký vtip na téma Call of Duty z pohledu třetí osoby, ale reálně i v běžné hře střílíte, takže ho neudělám. Nad čím bych se tady ale chtěl rozpovídat, je význam téhle kapitoly z hlediska příběhu. Z tohoto úhlu pohledu vidím v téhle kapitole smysl asi jenom ve dvou věcech. Vyzkoušíte si mechaniku střílení, včetně cover shootingu, a druhá věc, jakmile Vito ve druhé kapitole přijede domů, máte lepší náhled do jeho života v armádě. Je možné, že bez téhle kapitoly by jeho návrat do Empire Bay neměl takový emoční dopad. Za mě je ale první kapitola jenom glorifikovaný tutoriál, který vždycky přetrpím, aby co nejdřív začala skutečná hra. Proti cover mechanice v Mafii 2 nemůžu říct jednoho křivého slova. Když se člověk soustředí a nedělá kraviny, tak se dá říct, že nejde žádný souboj prohrát. Jak uvidíte v průběhu videa, mně se velice šikovně podařilo tady to nejde překonat. Don Kalo, zachránce operace Husky. Vito schytal kulku a dostal dovolenku z armády. Na nádraží ho čeká Joe a tady začínají problémy. Hru jsem za svůj život dohrál už mockrát, ale úvodní sekvence jízdy do Empire Bay v zasněženém prostředí mě vždycky dostane. Joe zmíní, že naposledy s Vitem popíjeli po pohřbu Skelety staršího, chvíli předtím, než Vito poputoval do armády. Zatímco sedí dva staří kamarádi na baru, baví se spolu o tom, co vlastně Vito bude dělat dál. Jakmile se Vito zmíní, že se musí vrátit do armády, odběhne Joe k telefonu. Až se vrátí, tak oznámí Vitovi, že ho z ní vysekal. Je tedy na čase přijít pozdravit matku se sestrou. Jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věc. Ještě než se stavíte za rodinou, máte možnost se projít a promluvit si s několika lidmi. Na první dojem se zdá, že takhle hra prostě bude fungovat. Ale takové interakce jsou přítomné hlavně v téhle kapitole. Takže jsou to všechno v podstatě naskriptované momenty, spíš než přirozená interakce s okolím. Empire Bay působí jako platforma pro vyprávění příběhu, ale samo o sobě je prázdné a holé. Což mě zrovna v éře, kdy je město zasněžené, hrozně mrzí. Zdá se, že ve finále šlo studio po co největší přímočarosti a co nemělo ve hře naprostou nutnost, šlo pryč. Zabagovaný kouř nad kanálem je přítomný v průběhu celé hry. Nerozumím tomu, jak se mohl dostat do finální, definitivní verze. Šťastný návrat domů k matce a sestře. Zupa di Polo a Vitův těžko skrývaný odpor, když matka zmíní jeho otce. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito strávil jednu noc ve své dětské ložnici a řekl si, že to asi stačilo. Tohle nebude fungovat, budu si muset
hned najít vlastní kvartu. Že se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Taky si všimněte reakce Vitovy matky na zmínění Joeova jména. Musím uznat, že přátelství s ním zatím Vitovi přineslo spíš trable. Z armády ho ale vysekal, to uznávám. Jeho matka po něm taky chce, aby začal pracovat tvrdě a poctivě pro pana Papalarda v docích. Stejně jako jeho otec. Vy to jí dá slib, ale na tohle vy nemáte čas. Jdete za Joem dělat mafiánské věci. Mafia obsahuje i souboje na styl bojových her, kde levým a pravým tlačítkem provádíte údery a mezerníkem se bráníte. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete! Jo, Týpek otravoval Vitovu sestru Francesku ohledně dluhu, které nadělal jejich tvrdě pracující otec. $2,000. Na dnešní peníze je to cca 800 000 korun českých. A je třeba to vrátit do konce týdne, jinak se zvednou úroky. Joe je váš dobrý kamarád a navíc dokonalý gentleman. Pojedete k Giuseppemu vyzvednout propouštěcí papíry pro Vita. Další glitch před vámi. Vstoupili jste do auta, ze kterého Joe okamžitě vystoupil ven, ale hra vnímala jeho přítomnost v autě dál. Protože ale jeho herní model zůstal v garáži, nespustila se u Giuseppeho cutscéna. Když jsem se vrátil k Joeově garáži, tak už byla samozřejmě zavřená a hra se tím pádem loknula. U Giuseppeho se Joe zmíní, že zařizuje smíšené zboží a provozuje ráj pro zloděje. Nakoupíte páčidla a vyzkoušíte si, jak tahle mechanika funguje. V podstatě jediná komplikace je v tomhle případě situace, když potřebujete rychle zdrhnout a mezi tím, co odemykáte, k vám přijde policajt. To už je opravdu jednodušší rozbít okno. Při vaší první krádeži se rovnou vyzkoušíte, jak utéct policajtům a legalizovat káru. Pokud jste v autě, které hledá policie, napravo nad ikonou mapky máte SPZ-ku s nápisem Wanted. Ta se vztahuje na auto, ve kterém jedete. Vyřešit se to dá buď tak, že samozřejmě vystoupíte z auta a seženete si jiné. Nebo aktuální auto můžete legalizovat v autodílně změnou značky. Můžete zároveň vyměnit barvu, kola nebo nastříkat na auto konkrétní motiv. A také pořešit tuning. To jsem ale v tomhle gameplay, myslím, nikdy nevyužil. Hlavní pointa téhle kapitoly je ukázat Vitovi a vám, jak fungovat v Empire Bay. Zajedete k Mikeu Bruskemu. Můžete tady u něho ničit auta a dostávat za to nějaké peníze. Dneska potřebuje konkrétní auto Walter Coop ve čtvrti Hunters. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Spolu s Joem vyrazíte na místo své první akce. Projíždíte čtvrtí, u které Vito řekne, že tady bude mít jednou dům. To sice budeš, ale dlouho ti nevydrží. Naše stará čtvrť už není dost dobrá. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevyjde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Na dvůr s autem můžete přelézt přes bránu nebo jít přes bar Lone Star. Druhá volba má tu výhodu, že je ve vstupní místnosti ze strany vedoucí k dvoru brokovnice, kterou si můžete na přestřelku vzít. Protože okamžitě vedle dveří vás čeká týpek a nenechá vás na dvoře jenom tak postávat. Tohle je snad jediné auto, u kterého je jenom jeden západ v zámku. Úspěšný návrat k Mikeu Bruskemu. Dostali jste $400 a Joe si vzal stovku jako podíl za zprostředkování kšeftu. To byli asi bombeři. Hunters jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat. Jen se poflakujou po ulicích, nadávají, kradou a hulej. Když přijedete k Joeovi autem, můžete ho zaparkovat v jeho garáži vedle. Joeův dům funguje jako safe house a můžete se tady vzít z ledničky, co hrdlo ráčí. Jídlo a pití zároveň léčí zranění. Ačkoliv má hra autoheal, tak po souboji se vám nikdy nevrátí do původního stavu. Doplná se dá doplnit pouze jídlem nebo pitím, ať už v safe housech nebo v jídelnách či kavárnách.
Hned po probuzení vám zvoní telefon. Volá matka a připomíná váš slib stavit se u pana Papalarda. Tak vy teda jdete sehnat si poctivou práci jako váš neboštík otec. Než vyjedete do ulic, je třeba si z garáže vyzvednout auto. Ačkoliv to technicky nedává smysl, můžete ho opravit i u sebe v garáži a nemusíte nutně jezdit do autodílny. Peníze poletí z okna i tak. První osobní setkání s Derekem Papalardem. Týpek by fakt nemohl být animovaný ještě víc slizce, než už je. Steve si pokaždé čte v Playboyi, což jako, OK. Je ale zajímavé, jak si Derek se Stevem vymění pohledy, když Vito zmíní svého otce. Vy už samozřejmě víte, proč to tak je, ale v tu chvíli vypadají velice podezřele. Vito dostane za úkol naložit hromadu beden ve skladu. Jedná se přímo o ten typ poctivé práce, kterou s Joem nesnáší. Nicméně, při přepočtu na dnešní peníze se tím dá vydělat 3800 korun českých, a to jen za přenesení pár beden. Fascinuje mě, že ani po 10 letech nefixli umístění bedny při pokládání. Vy to jenom tak jakoby nic líkne jméno Joea a to ani neví, že je s ním Derek spřáhnutý. Kdyby nebyl, by to v podstatě prořekl, že Barbaro jede v něčem nelegálním. Vrcholem celé interakce je dramatický telefonát Joeovi s dotazem, jestli se může za Vita zaručit. Derek následně nabídne Vitovi, že si může přivydělat jako hrubá síla a dostat z jeho pracovníků platbu za holiče. Derek je s Vitem spokojený a řekne mu, ať pozdravuje mámu. A rovnou jí můžeš říct, že děláš pro chlapa, který poslal tvého manžela na smrt. A pozdravuj ode mě mámu, klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. Zasněžená scenérie Empire Bay je nádherná, ale bohužel máte plno práce. První Vitova návštěva baru u Freddyho. Budete se tady v následujících několika kapitolách domlouvat na dalších kšeftech. Vitovi skoro až zajiskří v očích. A taky se tu setkáte s Henrym Krysou Tomasínem. Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fuš. Zadá Vitovi za úkol vloupat se do federální budovy a ukrást lísky na benzín. Jejich cena je vysoká, protože jejich skrz válečný stav málo. Sestra jednoho z lidí od Clementeho mu má poradit s tím, jak se dostat dovnitř. Dá se do budovy dostat ze začátku dvěma a posléze třemi způsoby. Buď oknem dole, které vede na záchod, nebo vylezením na střechu a do okna v patře. Jakmile se pak vevnitř dostanete do sklepa, tak se nějakým nadpřirozeným způsobem otevřou i dveře do skladu s uhlím. Dodneška si nejsem jistý, jestli je tohle bug nebo co, protože opravdu nevím, kdo je otevřel. Vzhledem k tomu, že byste tady neměli používat zbraně, tak si poprvé vyzkoušíte tichý kill. Funguje skvěle, až na to, že mi tady hra ukázala naprosto dokonalý případ glitche. Jestli jste zvládli sebrat známky bez aktivování alarmu, měla by být cesta zpátky k Freddymu tou nejvíc pohodovou záležitostí. Já jsem bohužel hned po vyjetí přímo před zraky policistů napral do auta. Využiju tady prostor a řekneme si víc o tom, jak v téhle hře funguje policie. O ceduli Wanted už jsem tady mluvil. Plakát Wanted se oproti ceduli vztahuje na osobu a je třeba si přehodit oblečení v obchodě nebo v safehouse. U obou případů můžete také zavolat na policii a uplatit je. Následuje systém hvězdiček. Pokud máte jednu, policie vás při nachytání bude pokutovat. Pokud odmítnete zaplatit, zvýší se vám hledání na dvě hvězdičky. A pokud nebudete mít peníze, dají vám jen výhrušku. Dvě hvězdičky a policie na vás bude střílet. Pokud vás chytne, můžete je buď uplatit, nebo odmítnout zatčení. Opět v tom případě zvýšíte o jednu hvězdičku. U třech hvězdiček na vás budou střílet rovnou a není možné je osobně uplatit. Takže buď střílet zpátky na ně, utéct, nebo je uplatit po telefonu. Pokud budete pokračovat ve statusu tří hvězdiček bez toho, aniž byste je zkusili eliminovat, skočíte na čtyři. Tady už přijdou na řadu zátarasy.
Henry Vita informuje, že známky mají vyplněné datum spotřeby a končí dnes o půlnoci. Takže tady máte první misi na čas. Rozvézt na různé benzinky známky. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacinu. Jo, jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně. V podstatě nemusíte rozvést ani jeden lístek a hra bude i tak pokračovat příběhově podle plánu. Pokud ale prodáte všechny, dostanete 35 doláčů. Pokaždé, když Joe říká, že má pro Vita další práci a je to něco opravdu velkýho, tak je třeba to brát s rezervou. Protože to buď za prvé nebude nic moc velkýho, nebo za druhé to bude průser. Jak se samozřejmě v téhle kapitole ukáže. Vito přišel do baru u Freddyho a po včerejším fiasku nepůsobí zrovna nadšeně. Zpětně mi přijde hrozně vtipné, jak je Harry strašně důležitý. Úmyslně skrývá, že se právě setkali s Lukou Gurínem, aby dal najevo, že je důležitější než oni, no já tě moc dobře znám ty federální kreso. Něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Takže plán je nahodit uniformy opravářů a vybrat klenotnictví, které v noci nikdo nehlídá. Vito dává najevo, že to zní až moc jednoduše, načež ho Joe zdrbe. Jenže, jak to tak bývá, Vito má na tyhle věci dobrou intuici. Vloupačka do klenotnictví, zatímco jsou policisté kousek vedle, žádný problém. Zajímalo by mě, jestli přináší Joe smůlu Vitovi, nebo je to naopak. Setkání s O'Neillem a jeho irským gengem v ne zrovna ideálních podmínkách. I když nepříjemné by to asi bylo v jakékoliv situaci. Navštíví vás policisté a musíte zdrhnout. Kromě přechodu po ochozu, tady není moc o čem vyprávět. Je třeba utéct a dostat se zpátky na ulici. Za mě se dá říct, že do tohohle momentu není mi se ničím moc extra zajímavá. Teď ale přichází zajímavý zvrat. V podstatě vás opět čeká určitá forma stealth gameplay. Samozřejmě jsem si po cestě domů musel dát shootout s policisty na relativně otevřeném prostranství. V podstatě je tohle ale mnohem jistější způsob, jak se jich při úniku zbavit. Když totiž spoléhám na své řidičské schopnosti, většinou to nedopadá dobře. Je taky nutné jít do obchodu s oblečením a zbavit se ohozu, který na vás upozorňuje. A nakonec jsem si nechal napařit pokutu a šel spát. Nazdar, Hezolé. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Vy to pozdraví slečnu od Joea, která mu oznámí, že se má stavit na oběd k Freddymu. Další den v kanclu, jak se říká. Seberete Glock, nehodíte oblek a vyrazíte na cestu. Před domem jste svědky toho, jak nějaký týpek vrazí autem do auta Joeovy kamarádky. A Vito mu dá za vyučenou. Přijde mi, že studio dalo nemalý čas do vývoje mechaniky souboje. Zřejmě počítali, že hráčům nemusí dojít, že můžete k pěstnímu souboji vyburcovat i obyčejné kolemjdoucí. Z tohoto důvodu hodili v průběhu sem tam nějaký fight encounter, aby z toho něco bylo. Po úspěšném souboji vzhůru do Freddyho baru, kde Vito poprvé promluví s Lukou Gurinem. Mám tak dobrou intuici, nebo byl design postav schválně navržený tím způsobem, aby ve vás vyvolával pocity nedůvěry? Například Luka Gurino vypadá doslova jako backstabbing slizák. A Henry? Nevím, něco na jeho přístupu k Vitovi mi od začátku nesedlo. Tak jako tak, tady se Luka zmíní, že pokud takhle Vito s Joem půjdou dál, přijmou je nakonec do rodiny, teda za přijímací poplatek. Dozvíte se, že přijímací poplatek do rodiny je 5000 dolarů na jednoho. Přepočtu to je 1 900 000 korun na dnešní peníze. To, že Luca Gurino dostane před Vitem a Joeem slep, mu samozřejmě na důvěryhodnosti nepřidá.
Je potřeba oddělat jednoho týpka, na kterém už se pár lidí fatálně spálilo. Musíte sehnat zbraň MG42, kterou dostanete od Harryho v Kingstonu, tak tedy vzhůru na sever. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Opravdu jsem netušil, že pro mě bude komplikované vstoupit do dveří kvůli omezené bzučivosti bzučáku. Rozhovor Vita a Harryho je zvláštně nostalgický, ale říkám si, že se Vita ptal s mnohem větším zájmem než třeba Joe. Na druhou stranu, co ten ví o armádě, že ano? Kurva, ty jsi byl paragán? Na místě si Vito při čekání promluví s Henrym. Celá konverzace zní zvláštně a máte v ní hint na to, že Henry lže o své backstory. V originále se Vito zeptá, a jak to, že je tvoje angličtina tak dobrá? Naznačující, že je zvláštní, že pokud je Henry v Americe jen 14 let, nedává moc smysl, aby mluvil s tak dobrým americkým přízvukem. V českých titulcích Vito řekne, proto umíš tak dobře anglicky, což vzhledem k tomu, na co tím reálně naráží, nedává smysl. Hlavní náplní této kapitoly je v podstatě basic shootout, kdy postupujete systematicky neustále vpřed až k hlavnímu padouchovi. Jediný problém je, že v určité části budovy začne hra neskutečně frame dropovat. Peťan Games intro z roku 2013. Týpka sice dostanete, ale Henry je zraněný. Vzhůru zpátky budovou a uniknout policistům k El Grecovi, místní doktor, který se stará o lidi z vaší branže. Henry předá Vitovi jeho podíl a Vito se staví za sestrou splatit dluhy po jejich otci. Zdánlivý začátek klidnějšího života velice rychle naruší události příští kapitoly. Mimochodem, Henry Vitovi a Joeovi skutečně přináší smůlu. Pokaždé, když je zapojený do nějaké akce, tak to skončí jako flop. Vito Scaletta. Jo, a co je ti potom? Vito je zatčený za distribuci federálních lístků. Mise, kterou vám nakázal Henry, mu dobře přiskřípla křidýlka. U soudu se ale prokázal jako člověk, kterému je možné věřit. Nic na sebe ani na své kolegy nepráskl. Doteď mám problém s touhle kapitolou a vůbec s celým uvedením vězení do děje. Chápu, že je to zajímavé z hlediska charakterového vývoje, ale absolutně mi to tam nesedí a kapitola mě prostě nebaví. I přesto, že ji zřejmě využili nejlíp, jak byli schopni. Baví mě, jak z Vitovy hlavy odpadají chuchvalce vlasů, ale jeho herní model se absolutně nemění. Nicméně, chápu, rok 2010, ale zároveň to nemám jak omluvit, protože tady sledujete gameplay z definitivní verze. Vito začne žít ve vězení a netrvá to dlouho a pomsta Irů je tady. Sice jenom od jednoho Ira, ale to taky stačí. Brian O'Neill je zpátky na scéně. Na scénu přichází i Leo Galante. Další pěstní souboj, který má vyplněná prakticky celá tahle kapitola. V jailu samozřejmě nemůžete používat zbraně, tak dává smysl, že nějak se s tím poprat musíte. To pořád nemění nic na tom, že je soubojový systém repetitivní a v podstatě stačí používat pořád stejnou techniku, ať už bojujete s kýmkoliv. Leo Galante je pro Vita záchrana. Zařídí mu tady ve vězení Konexa a dohlíží na něj i poté, co se dostane ven. Jak jsem řekl dřív, Luca Gurino byl vždycky sviňák a celý koncept přijetí do rodiny za peníze si vymyslel. Však na něho jednou dojde. Vitova sestra Francesca ho přijde navštívit ve vězení. Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale... Pamatuju si, že i když jsem hru hrál poprvé, tak mi přišlo ujeté, že vůbec něco takového zmiňuje. Vito si doslova na 10 let zavřený za mřížema. Ty jsi ten poslední člověk, který by měl komukoliv dávat požehnání. Na druhou stranu, její manžel se ukáže jako docela sketa.
Scéna, kde se Vito dozví o smrti své matky, je nasledování jedna z nejtěžších. Možná vůbec nejtěžší. Nejenom, že se Vito prostě snažil jen žít lepší život, byl navíc během toho zavřený do vězení, zemřela mu matka a nemohl jít ani na její pohřeb. Irové naběhli na Pepeho a zlomili mu ruku. Vito se teď musí pomstit O'Neillovi a nebyl by to Vito, kdyby nešel do Overkillu. Víte, jak to myslím. Vito má teď po zbytek svojí vězinské kariéry apartma, které sdílí s Galantem. Ten mu přislíbí, že jak bude venku, uvidí, co by se dalo dělat s jeho pobytem ve vězení. Tak co, Vito? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátím makat pro Clementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi. Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se, ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Hele, já v podstatě chápu, že Vitova neznalost je částečně způsobená tím, abyste vy jakožto hráči pochopili, jak to v Empire Bay vlastně funguje. V příběhu potřebujete mít nějakou postavu, která bude fungovat jako vysvětlovací článek. Takže Galante vysvětlí, že jsou v Empire Bay tři rodiny a každá ovládá svoji vlastní čtvrť. Když nastanou problémy, sejdou se a tvoří tak komisi. Alberto Clemente, ten Vita s Joem pojel. Carlo Falcone, pro toho bude Vito dělat po návratu do města, a Frank Vinci, pro kterého dělá Leo Galante. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Vito je zpátky na scéně. Změnil se rok z 1945 na 1951 a zasněžené Empire Bay je pryč. Kdo mě zná, tak ví, že zasněžené prostředí ve videohrách je jedna z mých největších vášní. Nebudu se tady nad tím moc rozplývat, jen řeknu, že bych byl mnohem radši, kdyby žádný timeskip neproběhl a my mohli celou hru odehrát v zasněženém Empire Bay. Vitovy první kroky směřují za starým kamarádem Joem Barbarou. Joe Vitovi sehnal byt, dal do základu nějaké peníze, pušku a zároveň domluvil seznámení s důležitým mafiánem. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli za tím, co se sflákal na státní. Gang je zpátky a Joe neviděl Henryho už pár let. Samozřejmě kvůli tomu, že Joe dělá pro Falconeho a Harry pro Clementeho, tak tam není příliš motivace vídat se. Joe vás zaveze na nový byt v Uptownu, což je poměrně hezká čtvrť, i když v ní příliš dlouho nepobudete. Zároveň za Vita zaplatil nájem za první měsíc. Kdyby Vito neměl Joea, jeho návrat do civilizace by byl mnohem šedivější. Potom, co přetrpíte amerického Horsta Fuchse, je třeba se pořádně oháknout a pak už vzhůru zpátky k Joeovi. Eddie Scarpa je absolutně nesympatický týpek, ale poskytuje v téhle kapitole ty nejvíc vtipné momenty. A jedete směr Oyster Bay do nejlepšího bordelu ve městě. Oyster Bay. A Eddie se pak musí ještě o něco postarat, což určitě nebude nic nelegálního. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Musím uznat, že úroveň podniku je lepší než úroveň čtvrti, ve které se nachází. Vito tady řekne, že k mafii se dal proto, aby neskončil jako jeho fotr. Falcone chce rozšířit podnikání a nabízí Vitovi práci. Po druhé tady Scarpa řekne, že se musí ještě o něco postarat. Po flámu je třeba odvést opilého Joea s Eddiem zpátky domů. Pro Vita je děj téhle kapitoly extrémně špatným homecoming darem, ale pro nás hráče je to naprosto ideální. Zajezdíte si po atmosférickém nočním Empire Bay a posloucháte opilé keci vašich přátel. Co víc, po návratu z vězení chtít. To bude Franky Poc. Co, ten debil ti poblil auto? Ale ne, je v kufru. Vtipně naskriptovaný moment, kdy si Joe všimne zápachu z kufru auta. Jo, to nic, to je jenom Franky Potts, toho si nevšímejte. Je třeba Frankyho pohřbít u observatoře a vzhledem k tomu, že je Vito jediný schopný, je asi jasné, na koho to padne. Když pomineme, že Vito vytahuje z kufru mrtvolu, která tam zřejmě byla už nějakou dobu, tak je noční atmosféra kolem observatoře vlastně hrozně krásná.
Jak říkám, musíte se prostě odmyslet Frankieho a najednou celá scenérie působí jinak. Po zakopání Frankieho mi to nedalo a šel jsem se podívat na výsledek Vitova díla. Naprosto neprůstřelné, na rozdíl od Frankieho. Cestu z opilci jste přežili. Joe vypadá, jako by ho sežvíkal Bulldog a Eddie Scarpa vypadal hrozně už na začátku, takže tam není moc žádná viditelná změna. Mě tahle kapitola baví, ačkoliv je nutné zmínit, že se jedná o jedinou kapitolu, kde není ani jeden bojový moment. Na konci je Vito tak unavený, že s ním nebudete moct jít domů a kapitola prostě skončí. První probuzení na novém bytě a první setkání s Martym, který zní jak Woody Woodpecker. V podstatě se s Martym setkáte jen v této a 10. kapitole a vývojáři po vás chtějí, aby vás jeho smrt emočně zasáhla. Také je důležité zmínit, že je to v podstatě podruhé, co jste na tomhle bytě. Z důvodu, že předchozí mise skončila tak, že jste ani nemuseli jet zpátky na byt a ukončit misi normálním způsobem. Což mi docela vadí, protože ty odjezdy po misích jsou v podstatě jediný čas, kdy si můžete užít jízdu po městě, aniž byste byli tlačení plnit aktuální příběhový úkol. Joe a jeho vyděláme si velký balík. Nákladák jsem tady v téhle hře ještě neřídil. Jedete na Riverside prodávat cigarety. Pravidlo je v podstatě takové. Pokud Joe říká, že kšeft bude jednoduchý, tak to absolutně v žádném případě jednoduché nebude a taky je dost možné, že málem přijdete o život. Jak za chvíli samozřejmě uvidíte. Na Riverside začínáte rozprodávat kartony cigaret. Modré, bílé a červené. Když jsem si dohledával cigaretové značky v 50. letech, všiml jsem si, že právě tyto tři barvy se na nich často používaly. Těžko říct, jestli kvůli výraznosti nebo nějakému jinému důvodu. V téhle lokalitě se nepokazí nic, ale objeví se policista. Nicméně je to Joe standardní zákazník. Zakoupí jeden karton za v přepočtu 530 korun českých. A vy můžete pokračovat dál. Víte, jak poznáte, když se v Mafii 2 blíží potíže? Začne hrát cinematik. Jakmile se hra přesunula do 50. let, bylo mi jasné, že bude v nějaké misi konflikt s gangem Greasers. Greasers byla subkultura, která se etablovala v 50. a začátkem 60. let. Je nejvíc spojovaná s lidmi z dělnické nebo nižší třídy. Gangy Greaserů si oblíbili závodění v hodrodech, což jsou modifikovaná auta s důrazem na co nejrychlejší motor. A přesně v jednom takovém se v téhle kapitole projedete. Proběhne konflikt, během kterého spálí váš truck s cigaretami na popel. A je třeba zbytek gangu chytit a dát jim za vyučenou. Tenhle závod nejde vyhrát a tím myslím, že opravdu reálně nejde. Nehledě na to, jak se vám podaří akcelerovat na začátku a dohánět vůz před vámi. Auto v jeden moment začne mizet takovým způsobem, který teda působí absolutně nerealisticky, protože ten engine zkrátka a dobře donutí auto zmizet. Ale víte, že je to v pořádku, protože vám na obrazovku neskočilo game over. Nicméně investované prachy do cigaret musíte vrátit, takže zavoláte Scarpovi o tom, co se právě stalo. Nadšený není, ale problém se dá napravit. Blbé je, že samozřejmě s Joem působíte absolutně nekompetentně. Sejdou se Stevem a jeho kumpány u baru, který patří Greaserům. Přichází akcička, do které se z nějakého důvodu přimotal Marty. Joe z toho není moc nadšený, ale Steve řekl, že se to někdy kluk musí naučit. Upřímně si nevzpomínám, jestli ten framerate padal i ve vanilla verzi. Chápu příliš mnoho elementů, které v reálném čase můžete zničit, ale opět tady připomenu, že hrajete definitivní verzi a tohle by se v ní stávat nemělo. Po zapálení baru je čas vyrazit do opuštěné ocelárny. Jedna za mě z nejzábavnějších misí vůbec, nebo minimálně jejich částí. Doběhnete si na gang Greaserů, ale ač vám Eddie Scarpa kladl na srdce, ať se nevytahují bouchačky. Bylo myslím velice naivní předpokládat, že k tomu reálně nedojde. Cením, že jsou Greasers přeložení jako mastňáci. To nebylo špatný.
Celý souboj s nimi je rozdělený na tři části. V ocelárně je spoustu prostoru na cover shooting a nejste tady sami, takže by teoreticky nemělo docházet k vaší smrti. Ale i to se samozřejmě dá. Vlastně k téhle sekci hry nemám moc co říct. Chodíte, střílíte, berete náboje a snažíte se nezemřít. Na konci ještě banda podebatuje nad tím, že využili zbraní proti vůli Eddieho Scarpy, ale Steve řekne, že jste to s nimi vyřídili, takže vlastně o co jde. Vito si všimne Hodrodu a poznamená Joeovi jejich cenu, čímž se vyřeší jejich finanční trable. Vito nasedne do auta a pojede ho prodat Derekovi. Ujíždět touhle mašinou po Empire Bay je neopakovatelný zážitek. Jakmile auto úspěšně prodáte, můžete do Falcona předat Eddiemu prachy. Už od vás nic nepotřebuje, tak můžete kapitolu uzavřít. Vzhledem ke kolizím by to vypadá, jako by se protáhl žumpou, což bude tak trochu on brand pro následující kapitolu. A naposledy se vrátíte do vašeho nového bytu. Velká část misí začíná zvoněním telefonu. Je to vlastně stejné, jako když vás probouzí budík na mobilu. Volá vám Eddie Scarpa, abyste přijeli do Falcona a nezapomněli bouchačku. Jakmile Vito vyběhne z bytu, všimne si policistů snažící se dostat do bytu souseda odnaproti. Zkoušel jsem stát dlouho, jestli se reálně něco stane a oni se dostanou dovnitř, ale počase se jejich hlášky začaly opakovat. To jak já moje vtipy tady. V maltéském Falconu potkáte Karla Falconeho, neboli vašeho finálního bose. Ale to vy to samozřejmě ještě neví. Dozvíte se, že se na vaše lidi chystá Alberto Clemente s Lukou Gurínem zaútočit. No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. Falcone se na konci hry Vitovi zmíní, že na něj celou dobu hrál jako na housle, což je možná pravda, na druhou stranu Vito neměl moc možností, jak se rozhodnout jinak. V téhle fázi hry není dokonce ani přijatý do rodiny. Falcone každopádně odejde s extrémně temným výrazem ve tváři a odmítám si připustit, že je to jenom náhoda. Zmizeli tři vaši lidi, účetní Harvey Beans a hlídači Tony Balls a Frankie Mick. Vitovým úkolem je sledovat Luku a zjistit, jestli je za to zodpovědný. Dorazíte k Freddymu. Spustí se cutscéna, po které začnete Luku sledovat. To poslední, co přitom chcete, je vrazit do cizího auta. Cesta nakonec vede na Jatka, která vlastní Clemente. Vaším úkolem je vymyslet, jak se dostat dovnitř. Nevíte, jak bych se dostal na ty Jatka? Co tam jako hledáte? Zaběhl se mi pes, víte, snažím se ho najít. Tak pes, jo? Jo. Nevíte, jak se dostat do... To, že se Vito může zeptat chlápka u brány, je samozřejmě vtipné, ale na druhou stranu je to podezřelé jak svině. Naštěstí vás týpek nenaprášil. Splašky padající na Vitovu hlavu jsou metaforou celého jeho života. Jakmile se dostanete zpátky na zemský povrch, začíná stealth část této kapitoly. Vito se dostane přes pracovníky Jatek kolem Clementeho poskoku až ke spuštění cutscény. Vní cením, že Vitova nehoda ze splašky je tady zmíněná. Tenhle souboj byl jedním z těch památnějších. Už jenom skrz prostředí, ve kterém se odehrává. Jakmile zvítězíte, přidá se k vám Balls a bude třeba se probojovat až k Lukovi. Luca Gurino se jako největší zbabilec zabarikáduje v kanclu, zatímco Vito odráží Tomíkem řady nepřátel. Myslím si, že ho Balls a Beans budou pěkně dlouho mučit, než ho odkráglují. Což samozřejmě neříkám, že si nezaslouží, ale je dobré to zmínit. Jeho pád vám kromě kreditu u Falconeho přinese ještě extrémně rychlé a stylové auto. Tenhle moment si můžete zvolit, jestli se budete převléct nebo se stavíte rovnou do Falcona. Pokud půjdete nepřevlečení, přehraje se unikátní cutscéna, kdy vás patroni častují nepříjemnými pohledy. Eddie Scarpa taky není nadšený. Dostali jste za splněnou misi $5000, stejná částka, kterou po vás chtěl Gurino za vstup do rodiny. Tohle samozřejmě není náhoda. Nicméně, tak jako tak, se musíte převléct. Potom, co koupíte nový oblek, se přehraje cutscéna, která by se přehrála tak jako tak, pokud byste se oblékli hned na první dobrou. Dozvíte se, že dnes budete přijatí do rodiny Karla Falconeho. Vito se také poprvé od návratu z vězení setká s Leem Galantem. Leo ho doporučil Falconemu, protože pro něj dělal už Joe, tak by bylo fajn, kdyby pracovali pohromadě. A hele, díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív.
Vstup do rodiny má skoro až mýtickou auru. Vidět tam Dereka mi ale radost nedělá. Frank Vinci se během řeči zmíní, že ať už budou dělat cokoliv, mají se vyhýbat drogám. Myslete na to v průběhu hry. Tak tady Vitovi konečně začíná ten úspěšný mafiánský život. Koupí si dům, o kterém snil od návratu do Empire Bay, ale za jakou cenu a na jak dlouho. Probuzení ve vile Scaletta hituje jinak, uznávám. Stejně jako spousta jiných kapitol začíná tahle telefonátem. Eddie Scarpa vás povolává do služby. Je prý nutné co nejdřív dojít k Joeovi. Jakmile tam dorazíte, Marty už čeká na chodbě celý natěšený, kdyby jenom věděl, co ho čeká. Vito nakráčí do Joeova bytu, kde kromě něj sedí už i Eddie Scarpa a dokonce Carlo Falcone. Je hrozně zvláštní vidět Falconeho u Joeova. Alberto Clemente má schůzku v hotelu Empire Arms spolu se svými lidmi. Bude třeba ho tedy dostat a Joe vymyslel plán. Myslím, že v tenhle moment je každému jasné, že se bude jednat o něco, co se velice rychle může pokazit a padnout za vlast. Mají tam odpálit bombu. Baví mě, jak vy to ty Joeové plány vždycky vidí realisticky. Nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak si. Hádka s Joeem ohledně Martyho a jeho přítomnosti v tomhle kšeftu. Tady se vy to jasně vyjádřil, že by tady Marty neměl být. A samozřejmě vy už víte, že to celé dopadlo špatně, takže hádám, že jeho intuice byla správná. Moje řidičské schopnosti samozřejmě čekaly na projevení se právě v ten moment, kdy jsem v autě vezl výbušniny do Clementeho hotelu. Jasně, už se nebudu na nic ptát. Hotel vyhodíte do luftu, co? Ano, Marty, vyhodíme hotel do luftu a ty půjdeš taky. Doslova jsem byl pár metrů před vjezdem do garáže a zandal jsem přímo ukázkový crash. Díky real-time cutscénám můžete ve hře vidět záběry jako je tenhle. Kvůli mé profesionální jízdě je auto na dranc a Marty v něm vypadá extrémně vtipně. Tohle je detail, ale přesně takové detaily ve hře cením. Když počkáte s Joeem u vrat, tak vám je kumpán po chvíli otevře. Nebo můžete být proaktivní a projít s Vitem celou čistírnu. Nevím, jestli vrata můžete otevřít sami, nebo je nutné čekat. Tak jako tak je super, že vám hra nabízí možnost zůstat v pohybu. Pokusím se nekomentovat pokus Joea o maskování knírkem. Jen řeknu, že se nedivím tomu, když se v další kapitole Vito od Henryho dozví, že to absolutně nefungovalo. Hey, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. V obleku uklízečů hotelu Empire Arms vyrazíte do patra, kde má proběhnout meeting. Rovnou vás povolají do konferenčního sálu, kde prý někdo něco rozlil. Zkrátka a dobře, pouhá nehoda. Někdo jen tak zakopnul a spadnul. Tahle mise je důležitá i z toho důvodu, že je to pro naše dva hrdiny první taková velká akce. Joe připraví bombu a spolu s Vitem vyčistí krev týpka, který se zřejmě Clementemu nějak znelíbil. Před vstupem na střechu vám Joe dá upravený Colt 1911 s rozšířeným zásobníkem. V podstatě i hned vám přijde vhod, protože střecha samozřejmě není bez dozoru. Po přestřelce můžete ocenit výhled na celé Empire Bay ve skoro celé své kráse. Přivoláte si plošinu na umývání oken a spacifikujete jejího pracovníka. Tím myslím, že ho prostě jenom zalepíte. I mafiáni mají svůj kodex. I když ne všichni. Vitova otázka, kolik toho drátu máš, je podezřelá sama o sobě. Vito Joeovi v rámci plánování zřejmě moc nevěří. A má proč. Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bylo. Sice jste odpálili bombu a spoustu lidí zahučelo, zároveň byl ale Clemente zrovna mimo místnost, takže bastard ze štěstím. Tady v lobby jsem hodně umíral. Přijde mi, že všichni Clementeho poskoci mají tomíky a to je ráže v skutku nežádoucí. Zkusil jsem ve výtahu vystřelit na Joea a samozřejmě to nešlo. Co mi ale trochu zkazilo dojem, bylo, že nereagoval nijak ani na střely kolem jeho hlavy. Byl by to vtipný detail. Prostřílíte si cestu ven a zjistíte, že Clementeho chlapi při útěku zabili Martyho. Což je smutné, chápu, ale jak už jsem tady zmiňoval, Joe v tenhle moment vnímá jejich historii a pro něho to ničivé je.
Pro hráče, který neměl možnost a čas udělat si k němu vztah, je to prostě jenom další oběť, i když soucítíme s Joem. Nicméně není čas utápět se v lítosti. Je třeba Clementeho dohonit a odpravit. Hele, já umím řídit, ty si raději připrav. O to se postará Joe s jeho over the top stylem, jako vždy. Alespoň se ujistil, což je základní pravidlo v téhle branži, že, Tome? Jakmile se vrátíte na Joe v byt, zavolá Eddie mu Scarpovi ohledně výsledku mise a zmíní se mu, že Martyho zabili. Chápu, že Eddieho slova malá cena byly extrémně necitlivé, nicméně měl pravdu. Joe věděl, jaký je risk a neměl ho tam brát. Protože Joe poslal do háje i Vita, šel domů. Kdyby tenhle den skončil takhle, tak je vlastně ještě všechno relativně v pořádku. Noc po zatím nejtěžší fušce je ale přerušená telefonátem barmana z putiky v Hunter's Point. Dozvíte se, že Joe tam dělá randál a vy to si pro něj musí přijet. Pro mě tohle byla jedna z nejlepších částí hry, protože se mi celkově líbí noční atmosféra Empire Bay a váš úkol byl tady poměrně unikátní. Jakmile totiž přijedete do baru, zjistíte, že se jedná o stejný bar, přes který jste šli při vaší první akci po návratu z armády. Cením callback. Co ale necením je Joe a jeho zabití barmana. Omylem, pochopte, ale i tak. Je třeba jeho tělo odtáhnout do auta, mimochodem ne do toho, kterým jste přijeli, a uklidit ho na bezpečné místo. Ano, páni policajti, jeďte za mnou, když mám v kufru mrtvolu, to je přesně to, co potřebuju. U Joeova bytu mě před policejním nájezdem zachránila spuštěná cutscéna. Joe se omluví a jde spát. Bytovi ale noc ještě nekončí. Je třeba zajet k Bruskymu a auto sešrotovat. Teď už je opravdu konec kapitoly a já bych vám tady rád řekl, že ta další bude klidnější. Až do konce hry to ale s Vitem půjde ráz na ráz. Henry se z ničeho nic objeví u vašeho domu a řekne vám, ať s ním jdete na drink. Opravdu doufám, že se z tebe nevyklube krysa. Jakmile vyjedete, Henry okamžitě spustí o tom, že ví, že za útokem na Clementeho stál Falcone a že by raději dělal pro něj. A protože pro Falconeho dělá Vito, rozhodl se ho poprosit, aby se za něj přimluvil. Vito ani neváhá a okamžitě mu slíbí, že se za něj s Joem můžou zaručit. Henry se taky nezapomene Vitovi vysmát za ten rádoby neprůstřelný převlek a nalepovací kníry. Baví mě, jak tady Henry říká, že po tom průseru chtěl zmizet a odejít, ale neměl kam. Je dost možné, že se právě v tomhle období stal informátorem u federálů. Proč jsi šel za mnou a ne za Joem? Jo, hele, Joe je v pohodě. Ale nějak nechci, aby za mě mluvil zrovna on. Vito v baru představí Henryho Eddiemu Scarpovi, který ho okamžitě začne vyzvídat, co na ně Clemente měl. Henry řekl, že se Clemente snažil Vinčiho poštvat proti Falconemu. Celé se to tak nějak zamotává. Eddieho plán je poslat Henryho, aby se zbavil Galanteho, a Vitův plán jeho zachránit. Vito se tady v téhle kapitole ukázal jako člověk, který si váží lidí, kteří pro něj něco udělali. To, že šel varovat Lea, nakonec způsobilo, že dostal v 15. kapitole poslední šanci napravit, co pokazil. Leo Galante váš pokus o záchranu ze začátku moc neocenil, ale alespoň Vitovi potvrdil, že Falcone opravdu jede v drogách. Takže Vito nebyl ničím jiným, než jenom loutkou ve Falconeho plánu. Clemente chtěl kousek koláče pro sebe a proto ho oddělali. Než stihnete s Leem vypadnout, přijede Henry. Na téhle části cením, že jsou různá místa a způsoby, jak se zlém můžete před Henrym schovat. Nakonec vás ale stejně najde.
Nejde o kamarádství, jde o biznis. Ale jak jsem řekl před chvílí, právě to, že Vito umí vnímat rozdíly a nevidí celý biznis jenom černobíle, mu nakonec zachrání život. Vito se rozloučí s Lém a odejde do vedlejší místnosti. Nastane velice dramatický, ale pozitivní zvrat. Leo se s Henrym dohodl, že zmizí z města a Vito má u Henryho dluh. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka a na penzi chci jít někam do tepla. Vito s Leem, který je v županu, naskočí do auta a pojedou na nádraží. Leo se zmíní, že jede do Lost Haven, to je ale náhoda. Potom, co Leo odejde na vlak, jsem ho zkoušel následovat, ale on už jen tak stál u stánku s novinami a nic nedělal. Zároveň mi přijde škoda, že lokalita vlakového nádraží není v hlavní hře nijak využitá. Zvraty v téhle kapitole ale zdaleka nekončí. Potom, co se Vito vrátí k domovu, najde svou sestru Francesku sedět na prahu celou utrápenou. Řekne mu, že její manžel ji bije, pije a ještě k tomu má milenku. Je třeba se sebrat a dát Erikovi za vyučenou. Samozřejmě to Vito klasicky trochu přežené, nicméně účel splněn. Vito ho vyděsí natolik, že už bude sekat dobrotu, ale za jakou cenu. Po cestě zpátky domů jsem měl divoce a potřeboval jsem změnit poznávací značku, protože život mafiána není sám o sobě dostatečně zábavný. Mimochodem, zmiňoval jsem, že se tady můžete najíst a napít i v takzvaných diners, neboli levných jídelnách. Mimo klasické doplnění života jsem se zkoušel i předspat, ale nic takového se mi nepovedlo. Bohužel. Vypadalo by to vtipně. Klousnutí jako v San Andreas se tak bohužel nekoná. Telefonát s Francescou je bolestný. Vito vyhrožuje, že pokud její manžel udělá ještě jednou nějaký přešlap, zabije ho. Tím prakticky ukončil vztah se svou sestrou. Poslouchej se, Vito. Já už opravdu nevím, kdo vlastně jsi. Víš co, radši už dám pokoj, dobře? Nech nás na pokoji. A pomstou irského gengu končí Vitova vila. Musím říct, že jsem nikdy necenil zvrat s vypálením Vitovy vily. Ani tehdy, ani teď. Zároveň ale musím uznat, že vidět Vita, jak skoro na Adama běží z domu a snaží se uniknout kůlkám irského gengu, je skutečně zážitek. Seženete auto a jedete na vaše klasické místo poslední záchrany. Byt Joea Barbary. Ještě že ho ten Vito má. Dělal jsi grilovačku ve spodárech? Jo, můžu dál? No jasně, něco ti naleju. A proboha Joe, jestli je tohle to nejlepší, co z postránce dekorací vymyslel, tak nechci ani vidět, jaké byly ty horší nápady. Joeovo havajské tričko je sice vrchol nevkusu, ale nemůžete tvrdit, že by se k němu nehodilo. Joe vyřídí pár telefonátů a pak se vrhnete na cestu do Hill of Tara, irského pubu, kde budete konfrontovat gang Mickeyho Desmonda. No ty vole, konečně vypadáš stylově. Tu košili budu chtít zpátky. Jedná se o bratránka Briana O'Neila, kterého jste tak velice šikovně oddělali ve vězení. Přestřelka v jejich hospodě není zdaleka tak náročná, jak se zdá. V podstatě je třeba hned na začátku zrušit barmana a pak už to bude easy. Mickeyho jsem zrušil ještě před jeho výjezdem. Tak to by bylo, ne? Jo, ale barák mi to nevěří. Joe přihodí Vitovi byt po Martym, který se snaží prodat. V Oyster Bay, ráji bohatých lidí. Joe se snaží Vita uklidnit, že v tom baráku, který mu vyhořel, byly prostě jenom věci. On mu odpoví celou svoji filozofii. Je potřeba pochopit, že Vito dělal celý mafiánský biznis proto, aby neskončil jako jeho otec. Bez peněz a na suchu. A teď je z jeho pohledu zase jenom chudá kostelní krysa. Alespoň není informátorská krysa jako Henry.
Byt po Martym je obrovská díra, což se asi není čemu divit. Tady se dostanete na byt, který vidíte i v úvodní cutscéně. Vstupujete do posledního aktu hry. Můj barák zhořel na popeli se všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měl problémy s policajtama, ale Eddy se o to postaral. A jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel beze stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Eddy ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Henry zavolá Vitovi a řekne, že chystá něco velkého. Máte dojít do Lincolnova parku. Henry vysvětluje, jak se momentálně věci mají. Carlo Falcone zabil Clementeho, protože mu přebíral drogové zákazníky. Momentálně zbývá jen Frank Vinci a pak mu už nic nebude stát v cestě. Každopádně je nutné zmínit, že na otázku Henry odpoví, že se bavil s lidmi, kterým věří, protože je to krysa. Takže jdete za Falconeho záda dělat drug deal. Vito s tím má morální problémy, ale přitom sám dělal v průběhu hry mnohem horší věci. Takže Henry navrhuje deal s čínským gangem. Zároveň je třeba udělat deal s lichvářem, protože samozřejmě nemáte prachy do základu. Celá tahle akce je od začátku prošpikovaná věcma, které se můžou pokazit. Jedete tedy za lichvářem Brunem. Prý není možné si od někoho jiného půjčit peníze. Nebo teda, můžou jít za Frankem Vincim nebo za Alberto Falconem. No a třetího jste samozřejmě odpálili do povětří. Návštěva u Bruna začne prohledáváním. Následně Henry smlouvá. Prý má tutovku. Nemůže to ale Brunovi prozradit, protože to je obchodní tajemství. Lichva jak šlak. Půjčíte si 35 a musíte vrátit 55. To se skoro ani nevyplatí. Po vyzvednutí peněz je třeba dostavit se na nejklidnější předávku drog v historii. Henry otestuje kouk jako poctivý konzument. Říkal jsem klidná předávka drog? Ještě před odjezdem do Hunters tady máme přestřelku. Umíral jsem v ní víckrát, než bych byl ochotný zmínit. A hádám, že to Henry narafičilo tak, aby celá zrada působila, že ji vymyslel čínský gang a ne on. Jakmile uniknete, čeká vás další automobilová honička, během které se ukázalo, že moje řízení je špatné nejenom v reálném životě, ale i v počítačových hrách. Henry vysvětluje Vitovi, jak teď bude probíhat biznis. A prý má Vito vyklidnit, protože horší už to být nemůže. Henry, ty absolutně netušíš, co tě čeká. Ty mi ani nedáš dýško? Ty chceš dýško? Dám ti místo toho radu. Ať tě po cestě ven nepraštěj dveře do prdele. Vito užívá dobrý život u Joea na bytě ve společnosti s Lečem. Náhle zavolá Henry, že mají problém. Jaký problém můžete mít, pane Henry? Máme problém. Jaký problém? Zhůru do parku. Joe s Vitem po cestě mlčí, což není běžné. Hádám, že je to vědomé rozhodnutí vývojářů, aby šok z Henryho smrti byl ještě větší. Henryho demise je objektivně nejbrutálnější v celé hře. V prvé řadě. Textura krve mě hrozně vyhazuje ze scény. V řadě druhé, jak se posléze dozvíte, Henry mohl s nějakým podobným koncem počítat. Tenhle záběr z Henryho pohledu, zatímco umírá, je extrémně smutný. Nehledě na to, jak se na Henryho postavu díváte. Oproti Martimu, jehož smrt byla větší tragédie, ve mně ta Henryho vyvolala mnohem větší emoce. Všechno to stojí a padá na tom, jak je scéna jejich smrti zpracovaná. Vito s Joeem jsou z Henryho smrti rozhození. Joe je extrémně naštvaný, což chápu, nicméně mi přijde ještě víc mimo než v případě smrti Martyho, což mi úplně nesedí. Jedete do čínské čtvrti navštívit jejich bose. Přestřelka uprostřed restaurace je jedna z těch těžších, primárně skrz množství nepřátel. Smrti tady byly časté, přestože taktika je stejná jako u jakékoliv jiné scény podobného rázu. Poprvé, kdy od Joea slyším něco rozumného. Radí vám, ať na zbytek přestřelky jdete tiše a v klidu, protože je jich na vás moc. A já se o to samozřejmě pokoušel, ale úspěch se zdá se nedostavil.
Nejlepší je totiž v zadní místnosti vybrat všechny zbraně a jít do toho do plných. Při konfrontaci s panem Wongem se rozvíjíte, že byl Henry federální krysa. Myslím, že jsem Joea ohledně jeho opatrnosti trochu přechválil, protože Wonga napřímo poslal pryč. Při útěku z čínské čtvrti na vás naběhnou policajti. Cením, že měl váš rampage reálný dopad na okolní svět hned potom, co jste ho udělali. Na to se ve hrách často zapomíná. Problém jsem vyřešil ukradením policejního auta a ačkoliv tohle řešení nebylo nejrozumnější, na druhou stranu nebylo ani úplně nejhloupější. I když to znamenalo, že jste se s Joem střihli pořádný shootout u jeho domu uprostřed grafických glitchů, kam to úplně hrozná věta. Před ukončením kapitoly vidíte vaše dva hrdiny v naprostých troskách. Joe si nechce přiznat, že byl Henry práskač. Následující kapitola bude jedna z nejzajímavějších a je škoda, že je předposlední. Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív se ženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Zavolávám Joe, že má pro vás Eddie kšeft za pořádné prachy. Vy to je dneska v otravné náladě a Joe se taky necítí zrovna dobře. Není se čemu divit, když jim jde o krk. Vzpomínáte si na tohle auto? No, nemáte ho prej z nějakého důvodu nabourat. Hudba z Mafie jedničky a skvělý callback. Zabití Tommyho je smutné z hlediska Tommyho a jeho příběhu. Z hlediska příběhu Vita se jedná ale o pozitivní věc, protože potřebuje za každou cenu sehnat prachy. Jen mi přijde vtipné, jak pomalu a pozvolna Joe s Vitem odchází, když se na ně po konci cutscény sesypou federálové. Joe se v animaci při opravě auta trochu zagličoval. Chápu, už toho má plné baterky. Jakmile se s Joem rozejdete každý po svém, je vaším úkolem ve zbytku této kapitoly sehnat dostatek peněz, abyste mohli vyplatit Bruna. Vaše kroky povedou za Derekem. Každopádně ještě předtím jsem zkusil doplnit nádrž. Jedná se o feature, kterou jsem reálně nikdy nevyužil. Protože za prvé, tak dlouho jsem jedno auto nepoužíval a za druhé, fakt mi nepřijde, že byste doplnit benzín vůbec potřebovali. Můžete sehnat prachy i okradením obchodů se zbraněmi. Derek potřebuje pomoct a pohrozit pracovníkům, kteří chtějí stávkovat kvůli vyhození jejich kolegy. Jdete do doku jakožto část Derekovy gardy. Situace se otočí, když jeden týpek líkne, že Derek v minulosti nařídil zabití Vitova otce. Nehledě na to, jak se Vito ke svému otci stavěl, tohle se nedá odpustit. Čeká vás poměrně náročný shootout, u kterého je třeba mít dobrou taktiku. První část v docích je docela easy. Nepřátelé se dají odpravit už z dálky a systematicky jeden po druhém. Následně se vydáte do skladu, kde je nutné vyřídit Dereka a pár jeho poskoků. Je třeba vylézt po schodech nahoru, kde máte na Dereka mnohem snadnější mušku. Po zabití Dereka Vito polemizuje nad tím, že vlastně skončil přesně jako svůj otec. Nicméně mu Derekovi prachy na důchod pomohly dostat se o krok blíž k vyřešení problému s penězi. Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. V každém případě potřebujete na váš podíl pro Bruna 27 500 dolarů a v téhle chvíli jsem měl necelých 26k. To se samozřejmě dá napravit několika různými způsoby. Například drcením aut u Mikea Bruskyho. Je to jednoduchá, i když otravná práce. Po každém zničení auta musíte běžet k silnici a najít další. Kamarád ale zjistil, že se dají do drtičky dát dvě auta zároveň. Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opustil, tak jsem se šel zatím najíst. Peníze jste sehnali. Zpátky za Joeem, který neotvírá. Vito tedy vyrazil do Falcona za Eddiem. Scéna s Eddiem Scarpou, kde Vito lže jak tiskne, mi přijde děsně stresová. Nemyslím si, že Vito umí dobře lhát a zdá se mi, že Eddie v tenhle moment už moc dobře věděl, co se děje. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. Ale Vito,
Jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den. Neříkal náhodou, kam půjde? No, to neříkal. Myslím, že to ani sám nevěděl. Vinčiho chlapi prý odvedli Joea do jejich hospody. Ve Vinčiho hospodě proběhne konfrontace s jeho poskoky. Nedopadne to pro Vita úplně dobře, protože skončí na střeše spolu s Joeem. Vidíte tu poprvé a vlastně naposledy Dona Vinčiho v přímé konfrontaci. Můj osobní dojem je, že jeho vztek je naprosto validní. Vito mu ale odmítá cokoliv říct, což ho samozřejmě nepotěší. Na druhou stranu, co mu měl reálně říct? V téhle fázi už se nedá nic jiného, než jenom zatloukat. Jakmile se osvobodíte z pout, je třeba se prostřílet až na ulici. Až budete venku, bude nutné odvést Joea k El Grecovi. Flashback na ten moment, kdy jste k němu zavezli Henryho a dostali jste prachy na splacení dluhu po otci. Tentokrát dostanete prachy na splacení dluhu Brunovi, kterému splatila dluhy Vitova sestra. Cením tenhle callback a paralelu. Je to ale zároveň hrozně smutné. Aby toho stresu nebylo málo, napařil jsem si ještě před El Grecovou vilou pokutu. Joe má co dělat, aby se nesesypal. El Greco z toho taky není nadšený. Celé se to tak nějak sesypalo pod rukama. Mám peníze pro Bruna, ale nemám z toho dobrý pocit. Aby taky jo, tolik komplikace a práce a vlastně za nic. Na konci kapitoly se dozvíte, že Bruno půjčil Scarlettovi staršímu peníze a ačkoliv se to Vitovi nelíbí, tak má Bruno pravdu. Jeho otce k tomu nenutil a Vita k tomu nenutil taky. Ačkoliv to byl Henryho nápad, Vito s ním souhlasit nemusel. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinčiho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení. Život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Je před vámi poslední kapitola hry. Vito reflektuje o tom, jak se mu povedlo vést svoji kriminální dráhu. Po probuzení tady máte poslední telefonát od Eddieho. Prý máte přijet co nejdřív do planetária. Hudba v této cutscéně je melancholická, spolu s deštěm v ulicích má celá tato kapitola extrémně apokalyptický nádech. Na ulici vás odchytne Leo v autě spolu s panem Chu. Kvůli absolutně brutálnímu bugu v téhle cutscéně jsem nedokázal brát nic, co Galante říkal, vážně. Z nějakého důvodu má oči fixované na pravou stranu. Vypadá děsivě, když se na ně soustředíte moc dlouho. Hlavní pointa je, že Vito způsobil problémy a dostal poslední šanci je napravit. Henry byl doopravdy práskač a jenom díky Leovi není Vito ještě po smrti. Je nutné zabít Karla Falconeho. Mám hrozně rád tuhle sekci kapitoly. Už jsme měli ve hře déšť, ale přijde mi, že má tady mnohem větší váhu. Už při příjezdu do observatoře jsem reflektoval na celý příběh druhé mafie. Je krátká až moc krátká. A zároveň její nejlepší části jsou protkané rozhodnutími, které z příběhového hlediska buď nechápu, nebo mi nesedí. Od momentu, kdy Vitovi vypálí vilu, hra jakoby ztratila drive. Vito každopádně přijel k observatoři a hned se vypořádal se dvěma Falconeho poskoky. Je nutné dostat se dovnitř. Cesta je rozdělená na několik částí. Ta první je tady venku. Docela easy, když sledujete mapku a soustředíte se na střelbu. Čím rychleji týpky odpravíte, tím líp. Druhá část je vevnitř v sekci před výstupem na střechu. Nejkomplikovanější je asi sestřelit týpka právě na střeše, který má dobrý taktický bod. Bacha na granát. No a pak se přímo vevnitř observatoře prostřílíte skrz Falconeho goons a dostanete se do astronomické místnosti. Tady vás čeká Falconeho monolog. Týpek rád poslouchá zvuk svého hlasu. Naštěstí vám Joe přijde na pomoc a bojujete po jeho boku. Duo zpátky na scéně. Nakonec je Vito ten, kdo odpraví Falconeho.
Vito s Joem vylezou ven z observatoře, krátká cutscéna a konec. Měl jsem strach z konce tohohle segmentu, protože jsem nevěděl, jestli budu schopný vyjádřit, jaký je můj celkový pocit z Mafie 2. Jedná se o hru, která měla potenciál být nejlepším dílem v sérii a v mnoha ohledech taková i je. Zároveň z ní jde cítit, že spousta příběhových částí byla vystřižená, město je jen holá platforma pro příběhové kapitoly a konec je... no vlastně není. Nemám nic proti cliffhangerům, ale musí být zasloužené. A nemyslím si, že to je případ druhé Mafie. Takže začínáme segment, který jsem nazval Proč je Mafia 3 jako GTA. Mafia 3 se odehrává v roce 1968 ve městě New Bordeaux v Louisianě. Hrajete v ní za Lincolna Clay, veterána z Vietnamu. Po návratu do svého rodného města v něm Lincoln neplánoval příliš dlouho zůstávat, ale okolnosti ho donutily. Pojďme se tedy podívat, co se přesně stalo a jak zvládl Hangar tyto příběhové prvky zpracovat do gameplaye. Datum hlásá, že se dneska slaví Mardi Gras. Lincoln spolu s Georgem Markánem připravuje u močálu bankovní loupež. Vývojáři opravdu nečekali ani minutu a hned je tady zmíněné jméno Vita Scaletti. To jako aby nikdo hru nevypl v prvních pár minutách, jakože aby dokázali hráči navnadit, že tady bude jejich starý hrdina z předchozí Mafie. No, náhoda to samozřejmě nebyla. Oproti jedničce a dvojce tady máte první misi, ve které si vyzkoušíte všechno. Od adventurní sekce přes střílení až k jízdě autem. V jedničce jste jenom ujížděli a ve dvojce jenom stříleli. Hned na začátek tady máte možnost volby, jestli týpka s kuklou zastřelit nebo ho nechat žít. Protože se ale mise jmenuje Nač riskovat, tak jsem rozhodně neriskoval. Jedním z důležitých bodů pro mě tady bude dát kredit tam, kde je ho potřeba. A v prvé řadě je to rozhodně zpracování New Bordeaux. Hned na začátku, když projíždíte dodávkou nočním městem, posloucháte dobovou hudbu. Máte opravdu pocit, že se nacházíte v té době v tom městě. Přijíždíte k bance. Kapitoly, questy, úkoly, nebo jak to vlastně chcete pojmenovat, mají v téhle hře hrozně matoucí systém. Vzhledem k tomu, že se Mafia 3 dá hrát nelineárně, nebo minimálně její určité pasáže, může být občas problém udržet si přehled o tom, kde se v příběhu právě nacházíte. Neulehčuje tomu ani fakt, že je tady těch úkolů opravdu shitload. První palba rasismu ve hře. Ignorujeme a jdeme dál. Seberete bagel s penězi a něco mi říká, že stejný model použili vývojáři pak u remakeu jedničky, když s Paulem vykrádáte banku. Následujete spolu s Georgem hlídače do spalovny. Pokud někdo pochyboval o tom, že tento rasistický hlídač skončí špatně, byl velice naivní. Každopádně, vyzkoušíte si tichý kill, který je na tomhle konkrétním případě ohromně brutální. I když to jsou asi všechny. Máte to první ukázku toho, jak engine hangáru nezvládá odhození postavy kamkoliv jinam, než do prázdného prostoru. Člověka mi napadlo, že když zneškodníte stráž ve spalovně, budete to tělo moct odhodit do ohně. Inu, tak se nestalo. Alespoň tak máme vtipný úvod, který jsem použil v prologu tohoto videa. Nastává kapka stealth gameplay. Skrčení tlačítkem X a schovávání se levým kontrolem. Každý tenhle tichý kill nebo i nefatalitní eliminace je provázená specifickou animací. Na tyhle animace si počase zvyknete, protože se samozřejmě začnou opakovat. Minimálně mě ale v průběhu celé hry nezačaly nudit. Ať už je to díky kvalitě jejich zpracování nebo tím, že jsem většinu nepřátel eliminoval z dálky.
Pánové Lincoln a Georgie začnou vykrádat safe, ale ačkoliv jim Scaletta dal kombinaci dobrou, spustil se alarm. Začíná část, kterou jsem nazval Lincolne, ubraň ty kradené peníze. Potřebujete eliminovat strážné, kteří se na vás vrhají. Pocit ze střílení je extrémně individuální věc, ale jestli můžu tuhle mafii za něco skutečně vychválit, tak je to dynamika boje. Všechno je rychlé, plynulé a přirozené. V téhle sekci vám do pozadí hraje jakási vypalovačka a trochu mi není jasné, z jakého zdroje. V autě nesedíte, takže počítám, že je to soundtrack pro vás. A Lincoln spolu s Georgiem tuhle skladbu v té chvíli neposlouchají. Možná by jim pomohla v souboji, kdo ví. Jakmile máte nízkou hodnotu zdraví, je potřeba chvíli počkat, než se vám jeho část obnoví. Pokud chcete obnovit víc, dáte si adrenalinovou injekci tlačítkem C. To bude, obzvlášť v pozdějších fázích hry, absolutně klíčový prvek souboju. V tuhle chvíli ale žádnou nemáte, protože tvůrci zřejmě nepočítali s tím, že hned v začátcích budete potřebovat zachránit prdel. Těší mě, že jsem je přesvědčil o opaku. Snad není open world hra, kde byste neměli mechaniku páčení dveří. Tahle je upřímně jedna z těch komplikovanějších, ale všechno to záleží na tom, jak se k odemykání postavíte. V první fázi je třeba kliknout, jakmile bude kolečko co nejzelenější. Pak už je to jenom o načasovaném kliku, který uděláte, jakmile bude kontrolka běžet přes zelenou část kolečka. Není to tak intuitivní jako u dvojky, ale ani žádný extra test na vaše klikací reflexy. No vidíte, nakonec s tím počítali. V těchto lékárničkách budete sbírat adrenalinové injekce, které vám obnoví část života. Jejich ukazatel je v levém dolním rohu. Tady přichází jeden z momentů, kdy se vám aktuální děj zapauzuje a přeskočíte v timeline dozadu. Nebo dopředu, no zkrátka a dobře jinam. Příběh, který celou hru rámuje, je natáčení dokumentu o životě Lincolna Claye z roku 2016. Z něj pochází veškeré segmenty rozhovorů s lidmi, kteří Lincolna znali. Zároveň jsou tady i prostřihy na slyšení před senátem, který v roce 1971 absolvoval John Donovan, bývalý agent CIA. Po jeho boku bojoval Lincoln ve Vietnamu a budete s ním spolupracovat v průběhu hry v podstatě v každém důležitém příběhovém bodě. V téhle chvíli se nacházíte týden dozadu, v den, kdy jste se vrátili z Vietnamu domů. Zatímco čekáte na lavičce, dá se s vámi do řeči jakýsi pán, který se taky vrátil z války. A myslím, že ačkoliv je ten subtext této věty prakticky text, je fajn, že je to zmíněno hned na začátku. Spousta vojáků trpěla po návratu na PTSD. Nebyli schopni se integrovat zpátky do běžného života a pochopit, že už nemusí být neustále ve střehu, ve válce a permanentně napnutí. To je samozřejmě přesně to, co Lincolna potká v této hře, ale ten k tomu mimo trauma z války má i jiné důvody. Přijede vás vyzvednout nevlastní bratr Ellis v naprosto skvělé káře. Já teda autům moc nerozumím, ale takové bych si nechal líbit. Kára je teda vlastně Lincolnova, takže se konečně může projet jako svobodný muž. Jedete do baru Samyho Robinsona, vašeho adoptivního otce a šéfa Black Mob gangu. Následuje cinematik, ve kterém se Lincolnovi dostane pořádného přivítání doma. Od Samyho, otce Jamese a vlastně všech lidí z baru. Nálada klidu a pokoje se změní, jakmile se spustí segment s otcem Jamesem, kde vysvětluje, jaký je to pocit vrátit se z války. Oceňuji prolínání se záběry z oslavy Lincolnova návratu. Je to takový ten klasický styl, kdy hudba je melancholická, ale video šťastné. Pokud se bavíme o Lincolnově charakteru a jeho příběhu, tak asi nejdůležitější prvek jeho postavy je jeho PTSD.
O něm vlastně mluvil otec James a hned po tomto monologu vidíte scénu, kdy Lincoln odchází spát a místo toho, aby šel s Elisem nahoru, jde spát do staré špinavé postele ve sklepě. Tahle sekce by mohla být zpracovaná cinematikem, nebo by tady vůbec nemusela být. Hra vás donutí jít s Lincolnem až k posteli a jít spát. To, že je tenhle akt součástí gameplaye, z něho dělá důležitější prvek, než kdybyste v něm nebyli aktivní silou. Nevzpomínám si, jestli někdy potom vidíte Lincolna jít spát nebo vstávat. O to víc tahle scéna hitne. Není mu komfortní spát, no, v komfortu. Sám za sebe to nijak nekomentuje. Jen vidíte, jak se probudí spocený a vyklepaný. Ráno při setkání se Samym a Elisem zpozorníte. Vypadá to, že má Samy problémy s Haiťany, ale nechce o nich mluvit. Tak je tady otázka rozdávání jídla těm více potřebným, kterého se zúčastníte s otcem Jamesem. Na začátku jsem říkal, že Lincoln původně neplánoval v New Bordeaux zůstávat moc dlouho. V rozhovoru otec James řekl, že chtěl odejít do Kalifornie. Důvod, proč se vrátil, bylo v podstatě jenom rozloučení se Samym a Elisem. Když se pak dozvěděl, jaké má Samy problémy, rozhodl se zůstat. Věrnost mu nikdy nebyla cizí. V téhle sekci budete rozdávat v kuchyni jídlo. Lincoln se Jamesovi zmíní, že počká pár dní a pak řekne Samymu a Elisovi, že odjíždí. A vážně mě nepřekvapilo, když zrovna v tuhle chvíli nastal v příběhu zlom, který donutil Lincolna zůstat. To není ani kritika nebo tak něco, dává to smysl. Potom, co si zaflirtuje se starou kamarádkou, naběhnou Haiťani do kuchyně. Lincoln použije klasický trik s horkou polévkou, proskočí texturou a máte tady první pěstní souboj. Ono ty rychlé nárazy jsou efektivní rychlé, ale v podstatě se jedná o brutální OP shit oproti většině nepřátel. Zas je pravda, že jakožto veterán z Vietnamu je Lincoln extrémně silná mašina na zabíjení a obyčejní pěšáci proti němu nic moc nezmůžou. Naběhnete na Samyho s dotazem, o co tady teda jde, a Samy kápne božskou. How much? Enough that we're in deep shit with Sal Marcano. Haven't kicked up to him in 3 months. Jesus Christ. Vyrážíte s Elisem do akce. V lodi na močálu, atmosféra hutná, že by se dala krájet. Vyskočíte z lodi a musíte se dostat do doků. Mise zní najít Baku, což je hlavou Haiťanů. Nejideálnější je, když tuhle sekci pojedete ve stealth módu. A jak jsme si v tomhle dokumentu odhalili, tak tenhle mód není zrovna můj silný šálek, vlastně čehokoliv. Popravdě jsem si ale tuhle část hry extrémně užil. Jak postupujete vpřed, dozvíte se, že můžete pískat. Ano, pískat. A nejsem si jistý, jestli jsem to po téhle části vůbec někdy využil. Písknete si, přilákáte člověka blíž k sobě a pak ho ze zálohy odpravíte. Já jsem ale nikdy na tyhle louký věci nebyl, takže přišla do konverzace puška. A najednou všechny oči na mě. Je nutné jednoho po druhém eliminovat. Oceňuji přehledně zpracovanou mapu, která je celá ve tmavé barvě a nepřátelé jsou v sítě červené. Ne, vážně, viděl jsem mapky, kde byly nepřátelé zpracovaní do malé červené tečky a tady to výraznější vyobrazení skutečně pomáhá k lepší orientaci. Stejně jako při bankovní loupeži hraje i tady hudba, takže je třeba zmínit, že rozhodnutí nechat hrát hudbu i mimo jízdu autem bylo, no vlastně hrozně fajn. U předchozích dvou dílů to nebylo běžné a tady mi přijde, že to celou akční sekvenci hezky podbarvuje. Dodává jí to větší dynamiku, i když by vzhledem k settingu samozřejmě sedělo, i kdybyste hráli v naprostém tichu. Baku
Paka se ukrývá v chaloupce, ve které to s ním i skoncujete. Zároveň zachráníte Kassandru, která se chvíli po těchto událostech přihlásí ke slovu. Musíte se ale ještě dostat zpátky k Elisovi, takže doplníte zbraně a pokusíte se z tohoto místa hříchu uniknout. Jakmile už máte nějaké injekce, nejsou přestřelky zase tak stresové. Návratnost stresu samozřejmě závisí na vašich schopnostech. U brány se setkáte s Elisem a vracíte se do samého baru. Tahle mise byla úspěšná. Předáte samému report o tom, že s Haiťany jsou problémy vyřešené. Nezdá se, že by byl příliš nadšený. Na pořadu dne je totiž ještě jeden, mnohem větší problém. A to už je zmiňovaný Sal Marcano, hlava Marcanova gengu. Žádá si Lincolna osobně. Sami ho ještě před odjezdem upozorní, ať udělá cokoliv, o co ho Sal požádá. Kvůli ním všem. Cesta do klubu pro bohaté vede kousek za město. Před klubem se setkáte s Georgem. Postupně se dostáváte do bodu, ve kterém hra začala. Atmosféra v klubu je taková návštěva vyšší společnosti a tady máte starého známého. Setkání s Vitem, jehož jméno padlo párkrát už v průběhu hry. S Lincolnem si okamžitě sedne. Jenže hned jakmile odejde, začne ho Sal treštolkovat. Prý ho sem komise poslala před 15 lety a od té doby dělá Marcanovi problémy. Nicméně, o co tady tomu Hlavounovi vlastně jde? Dvakrát ročně příberou federálové z oběhu staré peníze a ty pak posílají do spalovny. Sal chce využít tuhle příležitost k proniknutí do trezoru městské banky a ukradení čehokoliv, co nebude přibité. Vito jim sehnal kombinaci k trezoru. Georgie zmíní i Dannyho, vašeho starého kamaráda. S jeho otcem budete v průběhu hry taktéž spolupracovat. Hlavní bod rozporu ale přichází ve chvíli, kdy Sal nabídne Lincolnovi převzetí Black Mob gangu. Z očividných důvodů tuto nabídku odmítne. Můžeme se vrátit zpátky do bodu, kdy přesně na tohle sami upozorňoval. Každopádně tak jako tak se domluví, že akce bude probíhat podle plánu. Vracíte se do situace, ve které jste Lincolna a Georgieho opustili. V bance uprostřed shootoutu s hlídači. Jakmile s nimi skoncujete, bude třeba dostat peníze z trezoru pryč. K tomu vám dopomáhají Elis a Danny, kteří se snaží udělat v trezoru díru. Nakonec ho celý odpálí a klesnete dolů do kanálu. Další díl Mafie, další sekce v kanálu. Tentokrát se v něm budete projíždět. Vnímám to jako level up. V dalším prostřihu, tentokrát do dne před krádeží, se poprvé setkáte s Dannym a jeho otcem Thomasem Burkem. Chlapci tady řeší provedení hajstu. Rozhovor s Nicky, Dannyho sestrou, vám odhalí, že Thomas Burke zřejmě nebyl tím nejlepším otcem. Hádám, že to je ještě mírně řečeno. To
Nakonec zmíní, že byla jeho vina, že Danny zemřel. Tady se chce na chvíli pozastavit, protože je to taková plot twist informace, ale schválně podaná tak, že netušíte, co se reálně stane. Celou dobu jsem totiž čekal, že to odnese jenom Danny. Nepojal jsem podezření, že by se heist nevyvedl, nebo že by z toho skončili špatně ostatní. I když jste na začátku hry, takže nějaký větší úspěch by byl asi až příliš dobrý na to, aby to byla pravda. Nicméně zpátky do akce. Jízda lodí kanálem, zatímco se musíte vyhýbat střelbě, byla jak vystřižená z hollywoodského akčního filmu. Opět vynikající využití hudby. A loď se navíc ovládala lehce, což chápu, že nejde z mého gameplaye moc vidět. Konec konců tady jsem umřel. Ale rozhodně se mi ovládala líp než motorka v jedničce. To ale moc o ničem nevypovídá. Protože má Danny problém chodit po dvou, vezmete ho na ramena a vzhůru do víru oslav Mardi Gras. V prvé řadě. Okamžitě jsem si vzpomněl na sekci v Assassin's Creed 2, kdy se procházíte ulicemi zatímco probíhá karneval. V řadě druhé, v tuhle chvíli jsem už asi věděl, že tyhle příběhem nabité sekce moc často hrát nebudete. Netušil jsem ale, že jich bude tak zoufale málo. K tomu se ale za chvíli dostaneme, věřte mi. Procházíte po Mardi Gras a snažíte se na sebe nepoutat pozornost. Podaří se vám z budky zavolat samému a domluvit si auto. Nicméně je třeba dostat se za hřbitov. Procházení mezi lidmi je napínavé, protože netušíte, kdo vás reálně může poznat. Nebo minimálně do doby, než se na mapě objeví modré tečky označující policisty. Pak víte, že to oni vás můžou poznat a pokud nevykalkulujete svoje kroky pečlivě, tak vás vyhmátou. Nakonec ale není jiného zbytí, než na sebe upoutat pozornost a policajtům zdrhnout. Ostatní jdou na místo domluvy a vy, protože hrajete za hlavní postavu, máte samozřejmě cestu komplikovanější. Únik před policisty jsem si užil. Tady musím opravdu ocenit, jak je zpracované město New Bordeaux. Jedna z nejzajímavějších částí je určitě hřbitov. Takže když sami v telefonu řekl, že se setkáte za hřbitovem, doufal jsem, že budu utíkat právě přes něj. A taky se tak stalo. Atmosféra je tady dokonalá. A právě hřbitov je jedna z lokací, kterou vývojáři odhalili už v rozhovoru před vydáním hry. Už tam jsem z něj byl unešený. Zvládnete se setkat s ostatními, akorát tam chybí Georgie. Prý se máte setkat všichni zpátky doma. Tři kamarádi si užívají cestu po úspěšné krádeži. Skvělá synchronizace s hudbou, kdy je dialog naskriptovaný tak, že si postavy prospěvují s písničkou. Následuje cinematik, který uzavře tuhle úvodní část hry. Georgie s Markánem navštíví samýho bar, zradí vás, zastřelí všechny a celý bar zapálí. Lincoln jako jediný přežije. Otec James přišel do baru a zachránil ho z plamenů. Lincoln pak Jamesovi řekl, ať zavolá Johna Donovana. Pak vidíte prostřih, jak se oba dva starají o Lincolna. Jakmile se dáte dohromady, proběhne rozhovor s otcem Jamesem. Snaží se vám vymluvit plán na pomstu vůči celé Markánově rodině. Váš hrdina je ale rozhodnutý udělat, co bude potřeba. A něco mi říká, že tenhle jeho bojový mód je pro něho stejně přirozenější. Vrátil se sice z Vietnamu, ale vypadá to, že si ho dotáhl sebou. Ještě předtím, než začne fáze hry, která bude probíhat až do samotného jejího konce, se Lincoln vrátí do vypáleného samého baru. Je nutné vyzvednout si vybavení.
Kapka PTSD na úvod, proč ne? Lincoln projde postupně až zpátky do sklepa. V montáži vidíte, jak se oholí a nahodí svůj oblek z Vietnamu. Nástupem do auta tedy začíná vaše cesta po pomstě. Tady vidíte, jaké koule měl hangár při vyprávění příběhu trojky. Předchozí dva díly vám tak navrstvený storytelling neposkytly. O to víc mě mrzí, co v poslední sekci tohohle segmentu budu říkat. Navštívíte Donovana v motelu, ve kterém si zařídil taktické centrum. Z tohoto místa budete vždycky plánovat další kroky. Momentálně je třeba vyřešit problém s Haiťany, kteří se vrátili zpátky na scénu. První krok je vyslechnout si informátora. Sednete si na lavičku kousek od skladu. Jakmile dorazí, jdete dovnitř a vyslechnete si, kde se nachází jejich šéf. Informátora automaticky necháte žít. Dojedete do opuštěného voodoo shopu a počkáte na Cassandru. Cassandra bude ve hře figurovat jako jeden ze tří potenciálních underbossů, kterým na konci každého příběhového segmentu budete rozdělovat části města. V téhle chvíli je třeba zneškodnit Richieho Dusetta, lídra Dixie Mafie, který převzal vládu nad Delray Hollow. S Cassandrou uděláte deal, že pokud zneškodníte Richieho, budou moct Haiťané vládnout v Hollow a na oplátku získáte její muže a konexe. Tím, že jste se dali do spolupráce s Cassandrou, jste získali společníka, dealer zbraní. Budete ho využívat poměrně často, prakticky před každou akcí. Zavoláte ho, přijede a budete se moct zásobit zbraněmi, náboji nebo ochranou vestou. A taky adrenalinovou injekcí. Nedokážu dost dobře popsat, kolikrát mi to zachránilo krk. Teď půjdete za spolupracovníkem Cassandry Charlesem. Navede vás na bod, který je tady pojmenovaný jako likvidace kšeftů. Je třeba narušit biznis vašeho nepřítele a oslabit jeho síly. V tu chvíli se totiž ukáže jejich šéf a vy se tak dostanete o krok blíž k jeho eliminaci. V tomhle případě se jedná o klub Perla. V každém takovém biznesu máte v dolarech vyčísleno poškození. Čím větší způsobíte, o to líp pak budete nakonec zhodnocení. Nejlepší je na to jít tiše a opatrně. Alespoň dokud to jde. No a mně to samozřejmě moc dlouho nešlo. Nicméně, až holky osvobodíte, vrátíte se k Charlesovi. Teď se musíte zbavit pasáků, kteří v klubu operovali. Po cestě k ním vám Donovan dá přenosné rádio, kterým budete moct poslouchat vysílání a orientovat se podle něj. Musíte vniknout na pozemek pasáků a skoncovat s nimi. Jak jinak? Jsou celkově dva a postup je úplně stejný. Přijedete, porazíte, odjedete. V tuhle chvíli jste narušili Merleho kšefty. Eliminovali jste jeho pasáky a můžete táhnout přímo proti němu. Máte ale ještě nějaké úkoly navíc, které vám přidají v tomhle questu na poškození. Můžete, ale nemusíte tyhle vedlejší úkoly splnit. Je možné jít rovnou zpátky za Charlesem a vyvalit mu výsledek vaší práce. V tu chvíli se vám vedlejší úkoly z logu eliminují a nebude možné se k ním vrátit. Ještě než vyjedete, zmíním tady takovou vtipnou věc. Vidíte tři stejná auta vedle sebe. Co jsem pochopil, tak engine má naprogramováno, že tady musí být vždycky jedno takové auto. Pokud s ním odjedete, spawne se tam nové a když to zopakujete, vypadá to nějak takhle. Nepokoušel jsem, kam až můžu tady tuhle feature pushnout. Kdo to zkusil dotáhnout do extrému, můžete klidně napsat do komentáře. Uděláte tedy náběh na Perlu. Jakmile se probojujete až k Merlemu, eliminujete ho a klub přiřadíte Cassandře. Až se tak stane, je klub Perla v majetku Haiťanů a můžete se po něm volně pohybovat. Surprise.
setkáte se na lavičce s Donovanem, který vám vysvětlí systém odposlouchávání. Různě po městě budete nacházet pojistky do rozvodových skříní, které když aktivujete, budete moct danou čtvrť odposlouchávat. Dozvíte se tak o lokacích, kde budete plnit různé úkoly, ať už hlavní nebo vedlejší. V předchozí části jste zneškodnili šéfa klubu Perla. V téhle části je nutné došlápnout si na bose drogové distribuce Charlieho, který díluje heroin. První krok je vyslechnout si informátora. Jakmile se tak stane, můžete se zvolit, jestli ho necháte žít, nebo výměnou za kat ho najmete. Já se rozhodl ho katnout. Musíte dojet do kostela a zničit zásoby drog. Když nestihnete při náběhu na nepřátele rychle zareagovat, jeden z nich doběhne k telefonu a zavolá posily. To není zrovna ideální, protože to byl většinou právě náběh posil, který mi tak říkajíc pokazil plány. Ale vaše zničení zásob, neboli rozvratných cílů, jak je to zvláštně přeložené, zase pokazí plány Charliemu. Je třeba si teď vyslechnout jeho dealery. Je vtipné, jak všichni tady tihle týpci vypadají úplně stejně. Jo, a dávejte si pozor i na svědky. Půjdete se vypořádat i s Charlieho vymahačem a hurá zpátky za Donovanem. V tuhle chvíli jste narušili Charlieho kšefty, eliminovali jste jeho pasáky a můžete táhnout přímo proti němu. Máte ale ještě nějaké úkoly navíc, které vám přidají v tomhle questu na poškození. Můžete, ale nemusíte tyhle vedlejší úkoly splnit. Je možné jít rovnou zpátky za Donovanem a vyvalit mu výsledek vaší práce. V tu chvíli se vám vedlejší úkoly z logu eliminují a nebude možné se k ním vrátit. Uděláte tedy náběh na kostel. Jakmile se probojujete až k Charliemu, můžete se tentokrát zvolit, jestli ho eliminujete nebo najmete. Já se rozhodl využít jeho služeb a předal jsem kostel Kassandře. Kostel je nyní v majetku Haiťanů a můžete se po něm volně pohybovat. Setkáte se s Kassandrou, která vyslýchá Jesseho. Týpek vyslepičí, kde se zrovna nachází Richie. To se mi dokonce i rýmovalo. Vzhůru do opuštěného zábavního parku Barona Soboty. Musím říct, že dostávat se dovnitř přes vodu mělo svoje kouzlo. A z nějakého důvodu mi tahle lokace hrozně připomíná BioShock Infinite. Vzhledem k tomu, že v téhle příběhové kapitole bojujete proti Dixie mafii, tak je většina jejich členů vyobrazená jako hloupí vidláci, což jako tak nějak sedí. Jakmile se o vás dozví, začne Rambajs. Atmosféra v opuštěném parku je perfektní. Tahle mise má hororové podtóny, což v Mafii vždycky oceňuju, i když to vlastně v jakékoliv hře. Hlavní část boje je, jak jinak, uprostřed strašidelné atrakce. Tematická pro okolí. Simuluje močál a lesy. Jakmile Richieho dostihnete, spustí se brutální cinematik. Nikdy jsem neměl rád ruské kolo. Půjdete o tom říct Kassandře, která se nevyhla kapce moralizování. Taky vám dá vedlejší quest, ale to je taková věc, nad kterou se tady za chvíli zamyslíme.
Každopádně udělali jste jeden hlavní příběhový segment. Každý z nich se dělí na tři části a celkově je jich ve hře 9. První dvě se skládají z eliminování šéfů a jejich biznisu. Ten třetí je eliminace jednoho z kápů Sala Markána. Na konci předáte část města a pokračujete dál. Na začátku jsem položil otázku, proč je Mafia 3 jako GTA, a teď bych na ní chtěl najít odpověď. Probereme si hlavní gameplay filozofii obou herních sérií. První, ta mafie. Přijde mi, že úvodní sekce je svým příběhem čistokrevná mafia story. Zároveň ale v kontextu zbytku hry, jako by snad do ní ani nepatřila. Vnímám z ní mnohem víc ten sofistikovaný filmový přístup, který máte v předchozích dvou dílech mafie. Takový, kdy máte jasně danou příběhovou misi s jedním cílem a postavy jdou skoro až tunelově za jedním účelem. Ne teda vždycky jenom za jedním, ale jsou to jasně uzavřené, skoro až jakoby povídky. Příběh je tady na prvním místě a všechno se mu podřizuje. Když se pak podíváme na filozofii GTA her, tak mně osobně vždycky přišly tyto hry víc arkádově zaměřené a příběh druhotný. Tím nemyslím, že by příběhy v těchto hrách byly špatné. Za mě vždycky dávám jako příklad San Andreas a jeho naprosto skvěle vypointovaný, i když místy nekonzistentní příběh. Ale když se zeptáme, z jakého důvodu vám ta či ona sekce zůstala v paměti, nezdá se mi, že by to bylo z důvodu příběhu v té misi, jako spíš díky zábavnosti gameplay. Naopak, u Mafie to bude spíš kvůli tomu, že se v té misi děl nějaký důležitý příběhový vývoj. Hrozně to zjednodušuju, vím a uvědomuju si to. Ale mě konkrétně pomohlo tohle rozdělení uvědomit si, proč mám se třetím dílem Mafie takové problémy. Protože mi přijde, že ta hra prostě neví, čím chce být. Na jednu stranu tady máme naprosto vynikající příběh hodný románu, ale pak tady máme město, kde máte hodně co dělat, možná až moc, a můžete se na těch úkolech vyřádit jakkoliv chcete. Jenže repetitivnost úkolů je po chvíli ubíjející a dohrát hru dokonce chce pořádný kus trpělivosti. Ani jedna část hry tak nenaplní potenciál, který by reálně mohla mít. Cítím ze hry, že byli vývojáři extrémně hrdí na její příběh a měli na co. Zároveň je ale možné, že dali do tvorby města tolik energie, času a peněz, že ho nechtěli nechat nevyužitý. Což byl upřímně problém předchozích dvou her. Takže tady máte úkoly, které se mnohdy až zdlouhavě táhnou. Jakmile se konečně dostanete k dalšímu příběhovému vývoji, občas jste tak ubití z toho, že jste poslední hodinu repetitivně grindovali, že si tolik očekávaný cinematik neužijete zdaleka tak, jak byste měli. A není nutně problém ani s Mafia filozofií, ani s GTA filozofií. A neříkám, že se hráči dělí buď na jedny nebo na druhé. Jen říkám, že mezi dvojkou a trojkou vyšlo GTA 5 a je možné, neříkám, že to tak je, ale je to možné, že se mu zkrátka a dobře chtěli vyrovnat. Jenže na Mafii to nemělo moc Mafia identitu a na GTA to prostě nebylo dostatečně zábavné. Dokument o Mafia trilogii je u konce. V prologu jsem vás chtěl připravit na to, co můžete od videa očekávat. Jaká bude jeho struktura, podoba. V epilogu bych rád dal nějaký výstup z celého videa. Jestli mi přijde, že jsem videem dokázal to, co jsem chtěl, a hlavně, co to vlastně bylo. Jakýkoliv větší projekt se neobejde beze změn v procesu jeho tvorby. A můj dokument o Mafii nebyl výjimkou. Víc si k tomu řekneme v bonusu na Hero Hero. V prvé řadě bych rád vypíchl hlavní plus každého z dílů Mafie. Myslím tím, co se každé hře z mého pohledu povedlo nejlíp. V jedničce se mi nejvíc líbí charakterizace postav a zpracovaná historie mezi nimi. U jedničky jsem měl nejvíc pocit, že postavy tvoří rodinu, že se navzájem znají a že i mimo příběhové kapitoly mezi nimi probíhá nějaký život. Ono je to taky i tím, že se jednička odehrává v průběhu celé jedné dekády. Takže když se na jejím konci ohlédnete za celým příběhem, vidíte celou historii postav i přesto, že jste byli svědky jenom její části. Líbilo se mi, jakým životem město dýchá, ačkoliv si nemyslím, že k prozkoumávání města lákala jednička o moc víc než dvojka. Každopádně těch charakterových momentů bych tady chtěl víc. Přišlo mi, že jste na konci nahlédli jenom lehce pod povrch vztahu a toho, co za nimi je. Chápu, že se lidi z hangáru nechtěli moc vzdalovat originálu, ale je to škoda. U dvojky musím rozhodně nejvíc vychválit Empire Bay a jeho zpracování. Ta největší pochvala je vlastně to největší zklamání. Na to, jak je město zpracované, všechny ty detaily, tak nemáte iniciativu ho prozkoumávat. Ani v těch příběhových misích se nedostanete do všech čtvrtí, které hra nabízí. Jediná taková iniciativa jsou ty collectibles, ať už Playboye nebo Wanted plakáty. Ani jedno ale nepovažuji za něco, co prohlubuje zážitek ze hry, nebo co bych považoval za content.
U trojky jsem se musel hodně zamyslet nad tím, co vlastně udělala nejlíp. Ve dvojce jsem nejvíc kritizoval malé množství kontentu a ve trojce jsem ho dostal. Takže oceňuji, že tady máte co dělat a měl bych být spokojený. Problém tady je, že kvantita questů, které můžete v New Bordeaux plnit, je obrovská a to je fajn. Jejich kvalita je ale táhne dolů. Je tady vytvořený svět, ve kterém je zábavné se procházet a projíždět. Ale pokud nejste vyloženě zaměření na ten grind mindset, tak na hře vyhoříte. Což je škoda, protože příběh je vynikající a postavy spolu s jejich dubbingem absolutně nemají chybu. Charakterizace postav, skvěle zpracované město a počet úkolů. Tři nejlepší a nejdůležitější body z celé Mafia ságy. V současnosti dělá studio na čtvrtém dílu a pokud si vezmou z každé Mafie to nejlepší, může se opravdu jednat o další herní klasiku. Myslím si, že od trojky měli hráči obrovská očekávání a studio si na ní docela nadralo ksicht. Nicméně remake jedničky jim podle mě nahnal trochu vítr do plachet. Můžeme jenom doufat, že budou v rozběhlém standardu pokračovat i dál. Do té doby užívejte trilogii, dokud jí tak ještě můžeme říkat. Děkuju vám všem za pozornost a za podporu. Budu se na vás těšit u dalšího videa tady na kanále Popkulturní odkazy.